Stuže, která je v společnosti projektovat udržitelný život. Ten termín je výjimečný, normální besedky býváme vždy první úterý v měsíci. Bohužel první úterý v měsíci červnu tady přízemí protékaly kubíky vody, což už dneska skoro nepoznáte, ale přesto tady nešlo dělat besedu a nešlo dělat ani v náhradních prostorech Akademie věd, protože lidi indikovali, že by se sem nedostali. Takže proto je přesunutá na tento termín, což znamená, že ne každý sem přišel, protože je zvyklý na ten pravidelný rytmus. Takže prostě je to tak. Než začneme vlastní besedu, tak bych si vás dovolil pozvat ještě na besedu za 14 dní ve stejný čas na stejném místě, která by měla být beseda k volbám, a na této besedě bychom měli nějakým způsobem zkusit nějak jako zmačknout zástupci jednotlivých politických stran, jak oni to myslí s tím životním prostředím. A doufám, že se nám povede jako jim dávat nějaké konkrétní otázky, protože ono takové to obecné povídání, jak ta strana krásně tady... Teď všechny ty strany, to bude ráj na zemi. Akorát, že to skončí toho 25. října, pak už to zase bude něco jiného. Tak já už nebudu zdržovat a dovolil bych si předat slovo Pavlu Šremerovi, který je moderátorem dnešní besedy. Takže vážené dámy a pánové, bohužel ta povodeň nás trošku posunula zase o čtvrt roku, ale možná, že je to dobré, protože mezi tím jste měli letní zážitky z různých forem cestovního ruchu, z různých forem turismu a možná i udržitelného, a tudíž se dovíme ty nejčerstvější vlastně vaše zkušenosti, jak to u nás vypadá. Protože cestovní ruch má vlastně ten poměrně velký vliv a stále stoupající na jak na lidskou společnost, tak na přírodu, tak je velmi důležitý směr, který se zabývá právě udržitelností cestovního ruchu. My jsme si pozvali poměrně hodně panelistů právě z toho důvodu, abychom zde dosáhli určité výměny zkušeností z různých úhlů pohledu, počínaje akademickou sférou, přestátní sféru, ale jsou zde i zástupci vlastně cestovních kanceláří a agentur. Prostě poměrně široký diapazon lidí, nevládní sféra dokonce. Podobně. Nejprve bych vám řekl, kdo vlastně bude. Představil bych vám panelisty.
Poté bych řekl jenom pár slov úvodem a pak už by následovali panelisté. Takže z panelistů je to jako první promluví paní inženýrka doktorka Martina Pásková z Ministerstva životního prostředí a zároveň z Fakulty informatiky a managementu v Hradci Králové, kde právě vyučuje vlastně odborně studenty v oblasti udržitelného cestovního ruchu. Ta by nám řekla určitý takový soustavný úvod a soustředí se na hodnotná území. Potom by následoval inženýr Jiří Boves z odboru cestovního ruchu z Ministerstva pro místní rozvoj, který by řekl úvod ke koncepci státní politiky cestovního ruchu. Máme ji dost čerstvou. Upozorňuji, že pan inženýr zde bude moct být jenom do 18 hodin, takže prosím vás si nachystejte, když tak dotazy na něj a dali bychom mu jako takovýto první slovo pak na odpovědi. To už si prostě potom ještě řekneme. Potom by vystoupil inženýr Jaroslav Neužil z cestovní agentury Neužil Prachatice, který by se věnoval základním pojmům udržitelnosti. Následoval by inženýr Hinek Špinár z cestovní kanceláře ESO Travel a zároveň z Asociace českých cestovních kanceláří a agentur, a zároveň i člen vlastně Evropského výboru pro destinace a udržitelnost, takzvané ECTA, a to on jistě potom vysvětlí, co to je. Pak by následoval magister Karel Houdek z Fakulty životního prostředí Zemědělské univerzity ze Suchdola, který by promluvil o únosnosti krajiny a souvislosti s regionálními záležitostmi. Následovat bude náš předseda inženýr Jiří Dlouhý, který pracuje v Centru pro otázky životního prostředí Karlovy univerzity a zároveň se zabývá i mládeží a vlastně turistikou mládeže. Dále vystoupí inženýr Vojmír Nováček, generální sekretář Klubu českých turistů. Ten tu teďko na začátku není, protože cestuje z Hradce Králového, ale měl by dorazit v průběhu toho úvodního úvodu panelistů. Pak zde vítá magistru Petru Šťastnou, která je ze správy Krkonošského národního parku a má takový provokativní název příspěvku Existuje v Krkonoších udržitelný turismus? A jako takový bombónek, jenom jako zpestření na závěr, vystoupí paní Anna Štropníková z občanského sdružení Sever, která nám poreferuje pár slovy o doteku, což je nový dům obnovy tradic, ekologie a kultury v Maršově, kde vlastně to bude nový ekoturistický cíl v Krkonoších. Bude se otvírat vlastně slavnostně, teď tuším, v sobotu jsme dostali pozvánku. Takže to je asi představení všech panelistů. Já poprosím o velkou stručnost s tím, že představa je taková, že nejdříve nám to řeknou takto panelisté, takové úvodní slovo do 8 minut, potom bude následovat krátká diskuze mezi panelisty a potom budete mít, doufám, že dost času na vaše jednak dotazy a vaše náhledy na problematiku udržitelného turismu. Můžete se samozřejmě ptát jednotlivých panelistů nebo hodit prostě otázku celému panelu, to už záleží na vás.
Ještě bych chtěl upozornit, že se na nás obrátila paní redaktorka Drachtová i dnes, takže varuji panelisty, že je možné, že dostanou telefonáty a bude se jich na tuto problematiku dotazovat pravděpodobně. Z toho chce zpracovat nějaký článek i dnes. Takže to bude asi všechno. Já jsem zapomněl dopromítnout, kdo vlastně tady je v panelu, čili abyste měli všechna ta jména a instituce. Na ten samotný úvod, abychom tak trošku věděli, o čem mluvit, tak jsem si dovolil vám předložit definici udržitelného turismu, která je z koncepce státní politiky. Je to vlastně zpracovaná definice ze slovníku cestovního ruchu, který vypracoval pan profesor Zelenka a zde přítomná doktorka Pásková, takže na tom je asi dost shoda v akademické i státní sféře. Ale definic je samozřejmě mnoho a jistě tady budou k tomu diskuze. Já třeba taky si myslím, že ještě by se to mohlo víc rozšířit, ale to je otázka. Pravda je, že když já jsem shodnu s panem profesorem Zelenkou, tak to už musí být shoda. Dobře, takže tady máte, aby bylo teda jasné, oč se jedná. Upozorňuji na jednu důležitou věc a to je velmi zajímavá záležitost. Záležitost životního cyklu takové turistické destinace. Páni vědátoři přišli na to, že pokud si na Y-ovou osu nanášíte některé ty indikátory vývoje cestovního ruchu a X-ová osa je časová, tak vidíte prostě tu křivku vývoje destinace. Od toho objevování až po nějakou tu stagnaci případně, a to je právě to varovné, může nastat i úpadek či pokles, anebo je potřeba určitý omlazení, adaptací. A co je tady jako zásadním, to je právě ta oblast kritického rozmezí únosné kapacity, čili ten takzvaný saturační interval. O tom zde budou jako řeči. Je to velmi zajímavá křivka, která se velmi podobá i životnímu cyklu produktu a životnímu cyklu trhu. Blíže potom diskuzi já tady teď nebudu zdržovat. Závěrem bych ještě upozornil, nebo to, co je v té státní koncepci, taková maluška pěkná, tak dnes už máme, ta koncepce mimochodem je zpracována na roky, které jsou zároveň roky toho dalšího období evropských fondů, takže tam už ta udržitelnost se nám krásně objevila, jak vidíte, a souvisí teda i s tou konkurenceschopností cestovního ruchu. Konečně už je to i v tom. Tím bych já přestal a dal bych slovo paní doktorce Páskové, která vám objasní daleko více než já. Takže děkuji za slovo. Takže já se omlouvám za trošku lehce agresivní a vstupní otázku, být či nebýt. To se vztahuje tady ta pseudo-hometovská otázka pouze takzvanému pseudoturismu, který opravdu ve svých extrémních formách může mít velmi nepříznivé dopady na ty destinace navštívené i jejich obyvatele. A bohužel teda v těch přírodně hodnotných územích nejenom turismus v extrémních formách, ale často i relativně standardní formy turismu mohou vlastně poškozovat právě ty vstupní hodnoty i pro tu samotnou ekonomiku těch míst. Existuje asijské přísloví, které říká, že turismus je jako oheň, že si můžeš uvařit na něm jídlo nebo můžeš si spálit svůj dům, záleží, jak to budeš manažerovat. To je to podstatné.
Tak, takže to je jenom trošku nad vyjasnění, proč ten lehce agresivní úvod, ty dopady mohou opravdu nabývat velmi nepříznivých, nepříjemných form a jak jsem řekla, v podstatě narušovat ten vstupní kapitál těch ekonomik, o které často jde zejména těm stranám, které jak si meldují proti udržitelnosti turismu. Se to trošku vidět. Tak, takže i takové mohou být postoje některých návštěvníků chráněných území. Angličtináři pochopí, na angličtinářů si nedovolím překládat, nicméně je to stručné a jasné. Takže některým lidem opravdu nejde pod vůsi, že vůbec nějaká území mají být chráněná a cítí to asi jako omezování jejich svobody. Samozřejmě je nutné si uvědomit, že cestovní ruch není jenom ekonomikou, ale je to opravdu fenomén, který odráží spoustu globálních změn a který vlastně sám je vlečen takovou univerzalizací. Přičemž vlastně to nejdůležitější pro cestovní ruch je naopak specifikum míst, autenticita míst, to, co je odlišné, proto vlastně všichni cestujeme. Takže jaksi ta tendence k tomu univerzalizovat, globalizovat není pro cestovní ruch samotná úplně příznivá. A samozřejmě v posledních letech, možná i desetiletích, už vnímáme na druhou stranu obrovskou roli cestovního ruchu jako osvětového nástroje, jako klíče pro environmentální vzdělávání. Existují samozřejmě určité mýty, které už jsem naznačila ze strany těch pracovníků v rozvoji, nebo řekněme někdy i developerů, kteří hádlivě označování. Je vnímána vůbec ochrana přírody nebo hodnot obecně, památková péče jako něco, co je skrze v zásadním rozporu s rozvojem cestovního ruchu. To, že cestovní ruch je vnímán jako téměř jediný možný rozvoj marginálních oblastí, může být na jednu stranu pravda, ale na druhou stranu může vlastně i devastovat ty základní vstupní hodnoty, jak jsem řekla. Často je také vnímáno nebo myšleno, že cestovní ruch nelze limitovat nějakými pravidly a plánovitostí a legislativou a certifikací, protože prostě cestovní ruch je spíše spontánní proces. Zejména problémem je to, že se vnímá, že environmentálně udržitelný cestovní ruch je v podstatě nekonkurenceschopný. Že pokud se začnete věnovat udržitelnosti a začnete věnovat ohled prostě jak životním prostředí místním obyvatelům, takže vlastně ztrácíte v konkurenci. No a poslední argument lidí, kteří jak se neberou v potaz nebo nevidí udržitelnost jako něco smysluplného, je to, že si myslí, že lidé nejsou v dnešní době připraveni soubovat ze svých nároků výměnou za třeba větší autenticitu prožitku. I tohle evidentně není pravda, protože ty trendy, jako jsou ekoturismus, geoturismus a etnoturismus a mnohé další, evidentně hovoří o tom, že... No, teď jsem to věděla. Evidentně odkazují na to, že ten trend je o autenticitě a že opravdu lidé často velmi rádi sleví ze svého komfortu a prožijí si něco opravdu autentického, právě přírodní prostředí, někdy až mi drsné. Takže tenhle trend, seč je minoritní, tak poukazuje prostě na tu snahu návratu k přírodě, k rytmu přírody a tak dále. Existuje tady samozřejmě nějaká společná množina zájmu střetu mezi těmi takzvanými ochranáři a rozvojem cestovního ruchu, nebo tu ochranou hodnot a rozvojem cestovního ruchu. A samozřejmě tam možná jaksi zůstá, záleží na tom, jestli převáží ty společné zájmy nebo naopak konflikty, to určitě běh na dlouhou trať, ale co je opravdu společné, co je společným jmenovatelem obou, je určitě ta autenticita.
To je důležité i pro tu ekonomiku cestovního ruchu, pro ten samotný rozvoj těch destinací. Tady vidíme, že samozřejmě jak si ta masovost cestovního ruchu a všechny ty spojené dopady nejsou otázkou posledních let. Je to samozřejmě už dlouhodobější vývoj, který tenkrát nebyl tak bolestivě vnímán jako dnes, kdy opravdu ubývá těch původních míst, jak z hlediska přírody, tak i vlastně těch etnik, které ještě žijí v souladu s přírodou. Vidíme, že možná tím řešením, tím společným jmenovatelem můžou být právě ty formy, které jsem zmínila, které vlastně jsou těmi posledními trendy, jako například ten ekoturismus nebo geoturismus, který se zaměřuje více na krajinu, její vývoj, její formy. Protože samozřejmě poskytuje ty ekonomické výhody a zejména těm rurálním venkovským oblastem, méně obydleným s obtížnými přírodními podmínkami. Tam vidíme samozřejmě, že to znamená nejenom zaměstnanost, nejenom příjmy a investice, ale zejména i podporu té místní identity těch lidí a nějakou jejich seberealizaci a konec konců i zdůvodnění, samotné zdůvodnění té ochrany té přírody a případně jiných hodnot. Východisky pro vlastně ten cestovní ruch v těch přírodně hodnotných územích je to, že 100% cestovní ruch roste a roste exponenciálně. A to v národních parcích nebo v těch nejchráněnějších územích, nejhodnotnějších území nejrychleji, to znamená nejzranitelnějších území. Na druhou stranu ten stav cestovního ruchu, a zejména hovoříme-li třeba o České republice a zřejmě východní Evropě, rozhodně neodpovídá těm hodnotám toho území. Máme-li i nějaké exkluzivní území, jakožto řekněme chráněná území zcela jistě jsou exkluzivními územími, které nabízíme v rámci cestovního ruchu, ten cestovní ruch tam musí být také exkluzivní. A musí mít určitý režim, který odpovídá tomu chráněnému území. A to neznamená nutně, že bude jenom o regulích a o zákazech. Podíváme se prostě, jak se dělá ekoturismus v civilizované Evropě, tak vidíme, že jsou to velice nápadité formy, které přibližují vlastně nějakým zážitkem a poměrně autentickým v malých skupinách právě ty přírodní hodnoty a často i místa, které nejsou běžně přístupná. Takže z toho vyplývá, že v této situaci je nutné, aby ty správy chráněného území, hovořím ke kolegyni, která patří mezi ty osvícené, aby právě ty správy hrály opravdu jaksi profesní partnerskou roli a byly schopny vlastně nabízet opravdu cestovní ruch takový, který odpovídá hodnotám toho území. To je naprosto zásadní a to se zatím tolik neděje. To znamená, že ty zprávy, to už jsme viděli, že tady nějaký vývoj, který je ovlivnitelný a to by právě měly ty zprávy být schopny vlastně vnímat ty faktory, které ovlivňují ten vývoj, té destinace a pracovat s nimi. To znamená, že musí něco vědět o tom, jak funguje cestovní ruch, musí mít představu, jakou formu toho cestovního ruchu by v těch chráněných územích chtěli mít. Musí s těmi partnery nějak pracovat, to znamená s místními cestovními kancelářemi, s místní nabídkou cestovního ruchu a snažit se ji nějakým způsobem formovat, motivovat pomocí grantů, pomocí školení, pomocí ekolegů a tak dále. Ty příklady dobré praxe rozhodně existují a stačí se kouknout opravdu kousek za hranice. Tohle z hlediska času projedu, tady jsem jenom chtěla ilustrovat, že existuje několik kategorií chráněných území, více či méně chráněných, a všechny z nich se stávají v podstatě značkami cestovního ruchu. Jsou to národní parky, které vlastně jsou značkou špičkového cestovního ruchu. Když se území stane národním parkem a hned se objeví v katalozích cestovních kanceláří, protože je to prostě label o výjimečné hodnotě, přírodní hodnotě toho území. Přírodní regionální parky nejsou tolik exkluzivní z hlediska ochrany přírody, o to víc jsou zaměřeny na udržitelný turismus. Biosférické rezervace jsou trošku platonicko-akademické záležitosti, nicméně jsou zaměřeny na udržitelný rozvoj a vlastně na stav člověka a přírody. Ale zatím v té praxi to není úplně jaksi dobře rozvíjeno, i když tady máme příklad ze tří biosférických rezervací v různých zemích, kde byly velmi dobré výstupy
průvodci přírodou dnes na Šumávě fungují dobře. Světové dědictví je naprosto jaksi extrémní příklad, kdy vlastně úmluva, která je ryze konzervativního charakteru a má vlastně konzervovat území nebo předmět zápisu na seznam světového dědictví, tak se stala vlastně nejsilnější značkou cestovního ruchu, kterou vůbec máme. Takže to je trošku absurdní situace. Geoparky, o kterých jste jezdil mnohokrát slyšeli, jsou zaměřeny na geoturismus, na poznávání vývoje krajiny a zároveň na udržitelný rozvoj území a mají velmi vyspělý networky. Takže tam určitě ten turismus hraje taky velmi silnou roli. Takže vidíme, že tady jsou různé koncepty a všechny vlastně v té ochraně přírody se zároveň stávají vlastně silnými značkami cestovního ruchu. Tím víc a tím spíše platí to, co jsem říkala, že vlastně ty správy těchto území musí být profesionální v této oblasti. Musí velice dobře vědět, jaký ten turismus chtějí v tom území a jak toho budou dosahovat, jakými nástroji. Takže tady si dovolím lehký vtip, ovšem virtuální cestovní ruch je 100% neudržitelnější, to na tom se shodneme. A já samozřejmě musím dospět k závěru s tím, že v každém případě, jak jsem říkala, jsou tady příklady dobré praxe, zejména teda v zahraničí, ale už i u nás, takže kolega Neužil, který tady bude prezentovat, tak určitě je jedním z těch příkladů následovatelných. Určitě je nutné i na vysokých školách a vůbec akademických pracovištích daleko více pracovat v oboru cestovního ruchu, protože tam jsou obrovské rezervy a na školách cestovního ruchu, nejenom vysokých, nejsou tyto koncepty prostě vyučovány, co se týče vlastně vůbec toho cestovního ruchu v hodnotných územích, jako je monitoring, návštěvnický management a tak dále. No a samozřejmě končím. Systematická výchova, osvěta, to samozřejmě znamená kultivovat nejenom tu nabídku cestovní kanceláře a tak dále, ale i poptávku v místě, v tom zdroji cestovního ruchu, v těch městech. Návrhem je vypracovat jakýsi metodický pokyn na úrovni MŽP s tím, že samozřejmě můžu spolupracovat místní rozvoj a ministerstvo kultury, kde by byly vlastně popsány kroky, jak zajišťovat v těch hodnotných územích udržitelnost cestovního ruchu. A samozřejmě by to vyžadovalo meziresortní spolupráci, která je vždycky trošku komplikací. Takže tu odpověď na tu úvodní otázku, být či nebýt, samozřejmě, jak koho řekla bych. Takže určitě spíše se zaměřit na ty příklady dobré praxe a motivace. Takže děkuji za pozornost. Takže děkuji paní doktorce Páskové a teď bychom se zeptali zástupce Ministerstva pro místní rozvoj, pana inženýra Jiřího Wolfse, jak vypadá situace s koncepcí státní politiky cestovního ruchu. Odráží se to i v konkurenci s destinací.
současné době dochází k dlouhému poklesu počtu přenocování, mírné délky pobytu a výkonnosti cestovního ruchu. Tu konkurenceschopnost lze částečně i měřit pomocí indexu konkurenceschopnosti, který je publikovaný například Světovým fórem, které hodnotí cestovní ruch z různých aspektů. Měří rozdílné podmínky na rozvoj cestovního ruchu a soustředí se i na hodnocení udržitelnosti cestovního ruchu z technologického hlediska. A když se budeme na ty indikátory, tak je zřejmé, že dlouhodobě ta naše konkurenceschopnost klesá. Od roku 2009 jsme poklesli o 5 míst celkovém hodnocení. A právě udržitelnost jsme se snažili provázat i naše nové koncepce, které jsme použili už od roku 2011. Kdy jsme prakticky udělali výzkum, jak hodnocení a naplňování stávající koncepce na roku 2013, tak i potřeb regionů, a další, realizuje se další výzkumné studie. A na základě toho vznikly určité kompilaty navrhovaných aktivit a opatření, které se dále projednávaly na pracovních skupinách. Takže jsme tři pracovní skupiny. Ta první byla na mezirezortní úrovni, druhá byla na úrovni ministerstva pro místní rozvoj, třetí byla skupina regionální partneři. A koncepce prakticky všechno představuje základní strategický dokument v oblasti cestovního ruchu, je to východisko pro tvorbu budoucí kohezní politiky a zpracování nových operačních programů a zároveň představuje jakési vodítko pro zpracování regionálních strategických dokumentů kraji a obcemi. Pro informaci jsme zde uvedli postup schvalování, že koncepce prošla schvalování SEA, souhlasné stanovisko ministerstva životního prostředí bylo obdrženo v září roku 2012 a pak byla ta koncepce předložena do vlády České republiky a nakonec vláda schválila koncepci až v březnu tohoto roku usnesení vlády 220/2013. Koncepce má čtyři priority. A prakticky všemi těmito kreditami prochází linka udržitelnost, kvalita, a vždycky ty názvy těch projekcí můžete přečíst, jenom doplním, že priority číslo 1, opatření 1.4, skladní nabídku regionálních opatření, se zaměřujeme i na opatření a právě na podporu udržitelnosti cestovního ruchu, právě opatření na přístupnění a prezentaci přírodního bohatství a zároveň je zde opatření zaměřené na podporu geoparku a národních parků. Koncepce je implementována prostřednictvím třech různých pohledů. Institucionální rámec představuje dokumenty, které jsou vytvářeny na zlepšení účinnosti koncepce a zároveň i aktivity, které ministerstvo realizuje za účelem jejího realizace. V usnesení vlády vyplývá, že každé dva roky budeme pracovat ty hodnocení plní koncepce, zároveň se budeme snažit o efektivní činnosti mezirezortní komise, která se podílí na vyhodnocování koncepce a zároveň i na tvorbě dalších dokumentů spojených s koncepcí, ten další slide. Naším cílem je změnit současnou dotační politiku, která napomáhá naplňování koncepce, že projekty, které mají diskový charakter, jsou podnikatelského zaměření, tak budou v budoucnu realizovány prostřednictvím zvýhodněných úvěrů nebo dalších nějakých záruk, ten způsob se teďka dále ještě nedořešuje, ale prostě budou klasické dotační tituly. Dotace budou poskytovány
na obnovu a podporu veřejné infrastruktury a rizikových projektů. S implementací koncepce souvisí tvorba tzv. Akčních plánů, které jsou dokumenty zpracované od období 2 let, představují to prakticky zpřesnění projekt opatření koncepce. Budeme vytvářet tzv. Projektové karty, ze kterých bude vycházet aktivity, které mají být v daném roce realizovány, jejich rozpočet a zároveň i subjekty, které budou odpovědné za jejich plnění. Dále se budeme snažit vytvořit tzv. Integrované plány rozvoje, aby došlo k synergii mezi různými projekty a zajistit provázanost projektů na regionální úrovni, aby se projekty vzájemně doplňovaly. Budeme vytvářet kvantifikační analýzu, ze které prakticky vyplyne zaměření aktivit podporovaných a zaměření území, které mají být podporovány. Bude dojít ke stanovení tzv. Území soustředěných cestovních ruchů, respektive zpřesnění těch území soustředěných cestovních ruchů. Jo. Ještě minutku, tak já přeskočím výzkumné studie, protože částečně navazuje na paní Páskovou. A zároveň ke koncepci se vztahuje příprava zákona o podpoře rozvoje cestovního ruchu, což bude prakticky systémový nástroj, který zaměří provázanost marketingu destinací. Naším cílem je vytvořit přípravnou organizační strukturu, definovat kompetence a odpovědnosti národní, krajské a vlastní úrovni. Budeme podporovat tvorbu produktů cestovních ruchů, které jsou vytvořeny i na rozvíjení těch návštěvností do ostatních těch méně aktivovaných míst. Zároveň destinační společnosti budou při registraci na ministerstvu předkládat strategické dokumenty, ze kterých bude vyplývat definování té destinace, její absorpční kapacita a strategické dokumenty, včetně marketingové strategie, aby bylo vidět rostoucího skupinou, jaké produkty cestovního ruchu bude ta destinace vytvářet. Zároveň ta destinační společnost musí ve spolupráci s nějakou organizací ochrany přírody a krajiny působící v té destinaci zajistit návštěvnický management, sledování toku návštěvnosti, aby se prostě minimalizoval dopad na to životní prostředí. A zároveň chceme, aby ty organizace destinační společnosti zřídily takzvané poradní skupiny, ve kterých by se scházely subjekty cestovního ruchu působící v destinaci, aby prostě tyto subjekty se podílely na řízení a rozvoji cestovního ruchu v destinaci. A pokud té destinace bude působit organizace při ochraně přírody a krajiny nebo národní park, ochraněná krajina od vás, budou muset být povinně členy těch poradních skupin. Takže děkuji, stihnul jste to přesně v 8 minutách. Teď bych se chtěl omluvit panu magistru Martincovi, protože jsem ho zapomněl slovně představit, když tam byl teda napsán. Takže nyní přichází na hru pan magistr Martinec, který je vedoucí oddělení regionální komunikace agentury Czech Tourism a bude nám říkat o projektu EDEN, takový slibný název, jako takovou praxi udržitelného cestovního ruchu. Děkuji za slovo. Já se postavím, jestli to bude vypadit, abych viděl na plátno, nekoukal do papíru. Já bych vám představil projekt EDEN, možná někteří z vás už ten projekt znají, protože v České republice funguje několik let. Jedná se o projekt Evropské komise, která ho vlastně realizuje od roku 2006. Probíhá po celé Evropě, nejenom v zemích Evropské unie, ale i ve státech kandidátských, je tam Chorvatsko, tuším Turecko. Každý rok vlastně se vypisuje, ta Evropská komise vypíše nějaké téma soutěžní, v těch jednotlivých státech, těch národních kolech, se soutěží excelentní turistická destinace. Určitě bych měl podotknout, že ta zkrátka EDEN vlastně znamená European Destination of Excellence, tedy Evropská excelentní destinace.
a cílem vlastně toho projektu je především podporovat sociální, kulturní a environmentální udržitelnost cestovního ruchu, zviditelnit ty méně známé evropské turistické destinace a v tom nejenom v tom národním, ale v tom evropském kontextu jim zkrátka poskytnout větší publicitu, tak aby se zvýšila návštěvnost těch turistických destinací. Není to jenom o nějakém PR nebo nějaké publicitě té destinace, ti vítězové těch jednotlivých národních kol a nově i finalisté se mohou sdružit do asociace EDEN Network, vzájemně spolu spolupracovat, sdílet zkušenosti právě s udržitelností cestovního ruchu v těch jejich regionech, vzájemně nabízet tour operátorům ze sousední země tu svoji nabídku a oživovat tak ten cestovní ruch v té dané oblasti. V České republice je tedy realizátorem té soutěže agentura CzechTourism a sice od roku 2009. Na obrázku ještě vidíte print screen z stránek Evropské komise, které, jak jsem zjistil, když jsem připravil tu prezentaci, tak nejsou úplně aktuální, takže tam jsou udržitelnosti, jsou trošičku na štíru, stále je tam aktualita poslední z roku 2012. Ten letošní ročník, který už proběhl, tam ještě reflektován není a doufám, že to co nejdříve napraví. Tady jenom takový přehled, já píšu, že probíhaly 22 zemích Evropské unie a kandidátských státech, nicméně každý rok je ten počet trošičku jiný, pohybuje se to mezi 22 až 25 státy, záleží taky na tom tématu, které se ten daný rok vypíše, jestli ta daná země má v tomto ohledu co nabídnout. Samozřejmě byla tam témata, která zvýhodňovaly třeba přímořské státy, některá témata zase byla vhodná spíše pro ty státy, které mají nějaké industriální dědictví a podobně. Ty první dva ročníky 2027, 2028 jsme se tedy účastnili jako Česká republika, poprvé jsme se zapojili v roce 2008, 2009. Tehdy bylo vlastně takové to klasické téma, které je nejčastěji skloňováno ve spojitosti s udržitelností a sice ochrana životního prostředí, je chráněná území. V tom dalším roce to byla voda jako turistický cíl, následně obnova hmotného dědictví. V minulém roce soutěž nebyla, tam se trošičku v té Evropské komisi přešlapovalo, nebylo úplně jasné, jak s tím projektem dále, jak s financováním a tak podobně. Ještě neexistoval ten EDEN Network, ta asociace, nebylo to institucionalizované. Takže to se podařilo překlenout v tom roce 2012, v tom mezidobí tedy probíhala v těch jednotlivých členských státech kampaň, která měla zviditelnit ty dosavadní vítěze a finalisty. V tom roce letošním jsme se vrátili zpět k soutěži a tématem bylo cestování bez bariér. Těch jednotlivých ročníků ještě pohovořím za chviličku. Jiné, jak už jsem zmiňoval, za Českou republiku jsou tam tedy členy ty tři vítězové těch jednotlivých ročníků, České, Švýcarsko, Vystřecko a Slovácko, a já věřím, že po tom letošním ročníku tam vstoupí i vítěz toho všeho letošního, což je Litva. Ten první ročník, kterého jsme se účastnili, jak jsem zmiňoval, byl věnovaný chráněným územím. Podmínkou tedy pro účast té soutěže bylo, aby ta destinace se nacházela na území nějakého chráněného, na sousedství nějakého chráněného území, nebo přímo na vlastně jeho území. Ten, co jsem ještě zapomněl zmínit, tak velmi silný důraz je kladen na to, aby tam byla velmi intenzivní spolupráce všech dotčených subjektů v tom daném regionu, nejen tedy subjektů cestovního ruchu v případě chráněných území i té správy chráněné krajinné oblasti, případně národního parku, geoparku, podnikatelé, hoteliéři, restauratéři, ta místní tradice, nějaké regionální potraviny, zkrátka vše, co má souvislost s autenticitou té dané destinace, protože, jak říkala paní Pásková, tak autenticita je opravdu to, co táhne a co ti turisté v poslední době stále častěji vyhledávají. Jak vlastně ta soutěž probíhá, jsem ještě zapomněl zmínit, do té soutěže se každoročně přihlásí nějaké množství destinací, v tom roce 2009 jich bylo 21, potom odborná porota, jejíž členkovi paní Pásková vybere pět finalistů, které ta porota objede fyzicky, posoudí to nabídku na místě a vybere následně vítěze. V tomto ročníku tedy byly tři finalisté, Atletské Lutonicko, s velkým P, by to bylo být samozřejmě, Kralický sněžník, České Švýcarsko
a to poslední zmíněné České Švýcarsko se stalo tedy tou první historicky českou celé destinací. Tady jenom ukázky z té kampaně, která probíhala v tom roce 2012, jak už jsem říkal, jsou to klíčové vizuály pro ty jednotlivé destinace. V tom roce 2012 jsme promovali 10 destinací, měli jsme 10 finalistů a vítězů z těch posledních úplných třech ročníků. V roce 2010 bylo téma voda jako turistický cíl. Tam zase byla podmínka, že ty destinace se musí, na jejich území se musí nacházet nějaký přírodní vodní zdroj, který oni nějakým způsobem s ním pracují a využívají ho pro rozvoj cestovního ruchu. Řešila se tam velmi intenzivně také sezonalita, kdy Vodota posuzovala, jestli ta turistická nabídka reflektuje i tu mimo sezónnost, aby se to pouze v těch dvou měsících v létě, případně v zimě, aby takto jaro a podzim bylo silně reflektováno. 12 destinací v tomto roce se přihlásilo, vybralo se 5 finalistů. Vidíte, že z těch názvů je jasné, že většinou byly destinace kolem nějakých vodních toků. Polaví, Posázaví, Rakovnicko, Přivoklácko, Bačův kanál a Bystřicko. Bystřicko se tedy po té posléze stalo vítězem, vlastně zvítězili s Bystřicko na Vysočině, teda Bystřicko bychom mohli nazývat více destinací v České republice. Poté Bystřicko na Vysočině kolem přehradní nádrže Lír. Mají tam nějakou vodohospodářskou stezku s Bystřickým vodivem, velmi intenzivně pracují s nějakou osvětou, s nějakými školními skupinami a tak dále. A přestože vlastně okolí z městí uplynuly 3 roky, tak s tím Edenem pracují dále. Teďka se jim dokonce podařilo v letošním roce prosadit, že Eden je jedním z hlavních témat pro kraj Vysočina, takže tam jezdí vlaky, které jsou v barvách Edenu. Budují tam informační centrum, které bude vlastně hodně i o té udržitelnosti environmentální a pracují s tím názvem Eden jako ráj, že vlastně to Vysočinsko je jako ráj nejen v rámci České republiky, ale celé Evropy. Tady zase jenom ukázka těch destinací, které se účastnili v roce 2010 z té kampaně 2012. V roce 2011 obnova nutného dědictví, tam je to teda trošičku už něco jiného, je to spíš o té sociální udržitelnosti, ne o té environmentální. Podmínkou bylo, aby na území těch destinací se nacházely nějaké turistické atraktivity, které vznikly přetvořením z nějakého nutného dědictví. Bylo to z větší části o tom industriál, nějakých starých továrnách, které byly přetvořeny jako do turistického cíle. Dávenky, Ostrava se tam zúčastnila s oblastí Dolní Vítkovic, znovu tam byl Bakův kanál, nějak se Slovácka, který nakonec v tomto roce zvítězil. V tomto roce se zúčastnilo rekordní množství, je 26, ty vítěze nebudu číst, vidíte je tam, už se to zvyklí. A Bakův kanál tedy podařilo Slovácko si jich nabídkou, že jste já měli zvítězil. Ukázka nějakých těch vizuálů a ten letošní ročník už řeknu velmi rychle, bylo teda cestování bez bariér. Tím tématem nebo tu podmínkou se účastnit těch destinací té soutěži bylo, aby tady turistická nabídka byla připravená i pro turisty s nějakým handicapem. Už to, nebo nejenom pro turisty s handicapem, ale i pro seniory, rodiny s dětmi s malými kočárky. Mohli tam přihlásit destinace, které pracují s odstraňováním nějakých třeba sociálních bariér tak podobně. V tom letošním roce se jich účastnilo 15 destinací, zase vidíte těch 5 finalistů a tím vítězem absolutně v tom letošním roce se stala destinace Lipno, kde ta podoba opravdu vyhodnotila a i myslím, že se nám že ta jejich nabídka v tom odstraňování bariér cestovního ruchu byla nejlepší, nejširší a v květnu 23. května teďka roku už to samozřejmě vyhlášení této poslední české excelentní destinace. Tady se jenom ještě ukázky z letošního ročníku, nějaká ukázka z medializace právě v tiskí Edenu, bylo to v přílohách těch hlavních denníků, takové jsou hospodářské uvědomé noviny a tak dále, v přílohách těch přílohých.
Takže děkuji panu magistrovi a teďko bychom přešli. Vlastně skončil jste se Šumavou nebo začátkem Šumavy a posuneme se na Šumavě kousek dál. Pan inženýr Jaroslav Neužil, který je z cestovní agentury Neužil Prachatice, nám řekne pár slov udržitelnosti. Dobrý den, já přijíždím ze Šumavy. Provozuju jednu cestovní agenturu a moje hlavní činnost jsou služby pro německy, poslední 20 letech německy mluvící klienty, s kterými jezdím nejenom už po České republice, na kolech, na kánoích, na pěškách, vylepšání skupiny do 15 lidí a všechno to absolvuji s nima. Za 30 let svojí průvodcovské praxe zhruba jsem se dobral takovým třem hlavním zásadám, na kterých udržitelná turistika závisí. Bezesporu nejdůležitější z těch zásad nebo z těch pilířů je poznání prostředí, přizpůsobení se prostředí, respektive přizpůsobení se prostředí, tudíž jeho důkladné poznání, nejenom co se týče přírodních zajímavostí, staveb, technických památek, ale i historie, ekonomiky v dané oblasti, předpokladu vývoje a v poslední řadě života místních obyvatel. My si prostředí, stabilní prostředí nebo ekosystém, chcete-li, představujeme většinou jako nějakou zdravou přírodní oblast, která je vyvážená a má minimum stavů na venek. Naopak my tam vstupujeme jako turisté zvenčí jako často rušivý element. Ale zrovna tak máme i ekosystémy umělé, lidská sídla, kde naopak vnější vazby převládají a ten turista, který tam přijíždí, je tam elementem málo rušivý. Každý organizátor cestovního ruchu se musí uvědomit, že vstupuje do nějakého přediva, do nějaké sítě regionálních vazeb a pokud to prostředí nechceme porušit, musíme respektovat všechny tyto vazby. Musíme se do té sítě někam vejít a zapojit. A musí to být vzájemné. Krajinu podle současných poznatků nebo statistik nejvíce mění doprava, výstavba a cestovní ruch. Tyto tři faktory dneska v dnešní době nejvíc ovlivňují změny v krajině, přičemž samozřejmě sám cestovní ruch vyvolává potřeby dopravní a iniciuje výstavbu. Takže tím, ještě se vrátím, abych uzavřel ten první pilíř, je to důkladné poznání celého regionu a přizpůsobení se v maximální možné míře. Druhým fenoménem je faktor času.
neměli bychom vidět navštívený region nebo místo z toho okamžitého pohledu jako stojící nepohyblivý obraz, ale měli bychom používat daleko širší vnímání času nebo daleko rozsáhlejší časovou škálu, protože ta chvíle, kdy my tam jsme jako turisté, je pouze okamžik ve vývoji a v životě toho, kterého navštíveného místa. Já to rád prezentuji na vývoji třeba kůzových kořenů u smrku, kdy v tom prvním stádiu ten stromek, ten nálet začne růst nějak na nějakém vlhkém pařezu nebo kmeni. Po nějakých 20 letech už dosáhne kořeny do země a když má štěstí, tak pevně zakoření dřív, než se ten pařez rozpadne. A tohle je délka života jednoho fotografa, tak zhruba, ale není to zdaleka délka života toho stromu. A my tam přijedeme v té fázi, kdy tam teda obdivujeme už ty chudové kořeny a řekneme si, to je krásný, ale musíme si uvědomit ten vývoj, ten život toho stromu v celu. Ještě v širším rozsahu to můžeme dokumentovat na vývoji lesních porostů nebo lesních celků, pokud ten vývoj je nenarušený, pokud je samovolný od té fáze zmlazení, dorůstání, optimálního věku a stadia rozpadu. Velice dobře to dokumentuje zrovna Národní park Šumava a kde na řadě území ta fáze rozpadu probíhá, ale v tom 400letém zhruba cyklu je právě ta fáze rozpadu nejkratší ze všech těch vývojových etap toho lesa a po jejím skončení nás čeká, zase další nástup nové generace. Nejsou to jenom fenomény, které běžně posuzujeme, jako je to střídání ročních období, nebo jak jsem tady prezentoval růst stromu, růst vývoj porostu lesního, ale faktor času. Jak já jsem říkal, že uvažuju v daleko větších rozsáhlejších, moje měřítko je delší. Biologický vývoj. Také tato řeka není jiná, jsou to meandry Vltavy u mrtvého luhu a každých po několika tisíci stoletích nebo po tisíci letech se ten tok řeky změní, ta řeka si prorazí někde nové koryto a vytvoří mrtvá ramena. Je to například otázka dochované městské architektury. Proč a kde se zachovalo město v tomto historickém pojetí? Tady jsou to Prachatice, kde do roku 1701 probíhal intenzivní obchod se solí, pak pokračoval na ose Linec v České Budějovice a v Prachaticích prostě se dál nestavilo. Proto, když přijedete do Prachatic, jste někde v 17. 18. století. Takže tady jenom pro porovnání, život člověka se počítá na nějakých 80 let, přitom jenom perlorodka, obyčejný mlž se dožívá 200 let, strom 300, 400 let, a ty biologické procesy probíhají ještě mnohem pomaleji, mnohem déle a tohle všechno bychom měli při svých návštěvách skloubit.
A na závěr ten třetí fenomén, a to je počet návštěvníků nebo velikost skupiny. Já už jsem tady uvedl na začátku, že ty umělé ekosystémy města snesou větší počet návštěvníků, větší skupiny, ale u těch ekosystémů přírodních je to mnohem omezenější. A zamyšlení nad příkladem z zakarpatské Ukrajiny, když si představím, že do takovéhle vesničky přijede autobus turistů Gore-Texu, vybavený kamerama a všem možným technickým zařízením a budou tam proudit a obdivovat ten život, který je někde o 100 let zpátky, tak to za velice krátkou dobu nebude ta samá vesnice. Ta vesnice absorbuje možná několik turistů s batohama, který tam projedou pěšky, bez toho, aby je to nějak významně změnilo. Budou rádi v kontaktu s těma turistama, budou zvědaví, ale nebudou zvědaví na davy lidí, který je přijedou jenom obdivovat. A nezžijou se s tou vesnicí. V tom je to nebezpečí. Takže tyto tři fenomény, tam se mi ta časová stupnice nějak rozsypala, no já nejsem žádný počítačový expert, ale všechny souvislosti, zvážení všech souvislostí, poznání všech faktorů, přizpůsobit se jim, rozsáhlou časovou stupnici a množství návštěvníků. Takže děkuji panu inženýru Neužilovi, to bylo velmi zajímavé zamyšlení hlubšímu ještě. Asi každý z nás se trochu nad těmito otázkami jako zamýšlí, jak jste jmenoval tu paní, který pozorujete. A teď bychom poprosili pana inženýra Špinera, který je z CK ESO Travel a jinak taky z Asociace českých cestovních kanceláří a agentur. Zároveň teda je členem výboru pro destinace a udržitelnost. Bude to. Dobrý den, takže já tady zastupuji cestovní kanceláře, tedy větší o více zaměstnancí, než tady pan Neužil, ale veškerý respekt k jeho dlouholeté činnosti. Já se tady za žádného odborníka v rámci udržitelnosti cestovního ruchu nepovažuji, co tady teda dneska dělám. Já jsem měl to štěstí, že zastupuji tedy Asociaci českých cestovních kanceláří a agentur, tudíž tedy rozklíčování toho prvního hieroglyfu v rámci Evropské asociace cestovních kanceláří a agentur, což je tedy ta ECTA. Já tam jsem členem pracovní skupiny, která se jmenuje Destination and Sustainability. Takže my primárně tedy se zabýváme problémy v destinacích, kam výjíždí turisté z našich zdrojových trhů. Takže také jako si, pokud mluvím o cestovním ruchu, tak více rozumím tomu výjezdovému. Tím, že jsem tam tuším třetím rokem, že neustále se něco děje v destinacích, tudíž když je s proměnutím průser v Egyptě, tak je to stejný průser pro českého turoperátora jako německého, jako francouzského, takže my se snažíme koordinovat naše úsilí a vyměňujeme si informace a zkušenosti v tom, jak která vláda reaguje, jaká dává doporučení či nedoporučení. A ta udržitelnost tam vždy tudíž tahá za ten kratší konec, protože, jak říkám, pořád se někde něco děje. Ale já tudíž, když už jsem tam nějakou dobu byl, jsem říkal, je škoda nevyužít to know-how, které tam kolegové mají, zejména zástupci teda asociací britské, holandské, kde ta udržitelnost jako téma už rezonuje výrazněji i na tom trhu, řekněme 7-10 let a hegemoni trhu, jako je TUI nebo Neckermann, tak mají svoje specializované oddělení udržitelnosti a ta situace u nás je samozřejmě výrazně jiná. Já jsem si říkal, protože já tedy jsem praktik, asi někdy, když se popisuje teda ta udržitelnost cestovního ruchu jako třeba péčky,
jako Planet, People a Profit, tak zatím teda jsme tady mluvili o těch prvních dvou a já jsem tady se jediný, kdo tady zastupuje částečně to třetí péčko. Takže my samozřejmě pro nás je primárním zájmem, tedy jsme ekonomické subjekty, vydělat, ale ne za každou cenu, nebo mě třeba, nebo já nechci dělat za každou cenu, ale bohužel ta realita je taková, já teda můžu ještě, protože pracuji pro tur operátora, který se specializuje na vzdálenou exotiku, tak můžu říct, že ta zkušenost s prodejem produktů, který v sobě nějaký aspekt udržitelnosti má, tak je velmi tristní. Asi 5 nebo 7 let nabízíme třeba v Thajsku ekorezorty, ale ten ohlas toho trhu je nulový. Mě by možná zajímalo, jak tady sedíte, že rád vím, ke komu mluvím, jestli můžu v rychlosti se zeptat, jestli mě zvednete ruce, jestli kdo z vás jako je tady ze státní správy, pár vás, jak je tady třeba z akademické půdy, jestli je tady někdo z praxe jako cestovky. A případně tady jsem měl zástupce nějaký médií, takže nějaká média. Super. A zeptám se, jezdíte někdy někdo na dovolenou v cestovní kanceláři? Byl jste v posledních pár letech? Ne. A když jste vybírali dovolenou, ptali jste se, zda ten zájezd, který tady byl ve vašem hledáčku, byl sestaven v souladu s principy udržitelnosti? Ano, tak to jste... Dalo se předpokládat, že lidé, kteří jako byli zlákáni takovouto přednáškou, takže asi to zastoupení v této skupině bude větší než v obecné populaci. Já teda ze své zkušenosti můžu říct, jako, že to povědomí těch běžných klientů je téměř nulové. Já teda vzhledem k tomu, že mám možnost být u zdroje zkušeností mnohaletých ze západní Evropy, jak jsem říkal, mám přímo povinnost jako s tamto know-how nějakým způsobem nasát a pokusit se předat i na této úrovni, řekněme, profesní. Takže já jsem požádal, jestli bychom si mohli nechat udělat vlastně přehled systému udržitelnosti celosvětově, ten sekretariát, který je velmi akční v rámci ECTY, která sídlí v Bruselu. Je to částečně tedy lobbystický orgán v nejlepším slova smyslu, ten lobbying jako v našem slova smyslu často bývá zaměňovat s jinými aktivitami. Nicméně vypadlo nám asi 50 těch systémů udržitelnosti a já jsem si říkal, chci, pokud budu prosazovat v rámci České republiky nějaký systém, tak chci vědět tedy, že prosazuji něco, s čím je zkušenost ve světě a mnoha leta a rozhodl jsem se pro tedy systém, nebo rozhodli jsme se na asociaci pro systém Travel Life, který tedy byl vytvořen britskou asociací a ve spolupráci s holandskou asociací je poměrně rozšiřován. Tam vlastně tedy jde o určitý label, který je ale poměrně univerzální, dá se ta kritéria samozřejmě, pokud má fungovat hotel z principy udržitelnosti, tak je to ještě nějakým způsobem představitelné, uchopitelné, je tam nějakých 90 kritérií, které je třeba splnit, pokud jsou splněna, super, tady máte label. Pokud ovšem jste tu operátor, který pracuje třeba ESO Travel, nabízí 136 zemí světa a samozřejmě je tam celá řada subdodavatelů, takže jak zajistit, aby ten produkt, který vy nabízíte jako balíček, aby byl celý de facto vytvořen v souladu s principy udržitelnosti. To už je samozřejmě i jiná challenge, když použiju na hezké slovo. Nicméně tento systém Travel Life by to měl řešit, a teď jsem se rozhodl jako první krok, než jsem tady Martina vezme, že budu tedy dělat osvětu, začnu v rámci naší asociace a samozřejmě si myslím, že to je oblast, která jako je třeba nerivalizovat a snažit se všichni, abychom to povědomí zvýšili a stejně tak jako prostě trvalo, než lidi se začali zajímat u nás o ekologii vůbec, o to, co jí, jestli prostě jaký je původ těch potravin, tak samozřejmě bude trvat i delší dobu a
a máme značné zpoždění i to, zda prostě se klienti, jestli mezi běžnou otázku při koupi dovolené, pokud tedy někdo nemá alergii z cestovek, takže spoustu lidí má, tak se zeptat nejen tedy na destinaci, na aktivity, na hotel a na ty běžné věci, ale i na to, zda tedy ten produkt minimálně neškodí životnímu prostředí. Samozřejmě náš trh, se kterého jede pár milionů lidí ročně, tak ten asi zásadní změnu neudělá, asi je to spíš o tom nastavení, o tom myšlení. Víme všichni, že v loňském roce padla psychologická hranice miliardy turistů a bude hůře samozřejmě, jak nám cestují Číňané, Indové, Rusové, kteří zaznamenávají tedy největší změny. Takže proč vlastně jsem se rozhodl pro ten Travel Life? Protože Travel Life poskytuje zároveň poradenství těm destinacím. Jo, což je velmi důležité, asi tam je to zásadní, že je třeba my, abychom působili samozřejmě na ty subjekty v rámci cestovního ruchu, jako jsou cestovní agentury, cestovní kanceláře, zároveň působit na klienty, aby se dotazovali, protože v současné době tedy rozhodně tady není poptávka zásadní, co teda můžu mluvit za výjezdový cestovní ruch. Ale je důležité zejména, aby ty destinace se chovaly a investovaly v rámci principů udržitelnosti. Turecko, které v poslední době investovalo a tedy turecký kapitál zahraničí investovali miliardy do nové infrastruktury a ne vždy to bylo v souladu s principy udržitelnosti a ejhle zjistili, že v některých oblastech, kde tedy vybudovali čtyřikrát větší lůžkové kapacity, než by bylo záhodno, tak do 5 až 10 let budou mít výrazné problémy s hladinou podzemní vody. A najednou to začíná být velký problém i z těch důvodů ekonomických, protože samozřejmě ty investice jsou dlouhodobé. Takže tolik jenom pro, já teda doufám, a už se tady i dozvídám spoustu zajímavých věcí, takže jsem rád, že můžu teda i prezentovat, že ani teda ty zlé cestovní kanceláře tady nespí na vavřínech, ale snaží se něco dělat, nebo začínáme něco dělat, ale budu samozřejmě rád, když to bude měla, když potáhneme všichni za jeden produkt. Děkuji za pozornost. Takže děkuji panu inženýrovi, kde to řekl velmi realisticky, jak asi situace u nás vypadá. Doufám, že to povzbudí velkou diskuzi. Teď bych poprosil magistra Karla Houtka ze Zemědělské univerzity na Soudolé. České, Pavle, České zemědělské. Děkuji. Takže jmenuji se Karla Houtek, jsem z katedry ekologických aplikací České zemědělské univerzity a Ne. Já tam mám kozí hřbetel. Nebo vrásu teda. Ano. A já... Jo. A já, jestli mi to budu sedět, protože bych kolegy zastínil z moje těhle poměrně veliké. A já bych se velice rád vrátil trošičku do české země a rád bych odpověděl na tu otázku, kterou tady z začátku položila kolegyně Pásková, s tím být či nebýt. A zdali, jestli je vůbec možné ten trvale udržitelný rozvoj cestovního ruchu zajistit. Tak já si dovolím hned takovou odpověď směrou a řeknu vám, že se domnívám, jsem hluboce přesvědčen za leta své praxe a díky svým čininám, že ano. Je to jen otázka toho, že je třeba, abychom si uvědomili, jakou máme legislativu a jaké máme možnosti v tomto hledu právní a jaké máme zkušenosti z hlediska šetření toho, co si v krajině můžeme dovolit. A já si myslím, že na základě letitýho monitoringu, letitých zkušeností a databáze, které jsou dneska nám v dispozici, takže opravdu můžeme. Já bych to začal tím, že máme zaprvé zákon o ochraně přírody a krajiny, který nám jasně vymezuje, co je účelem chránit a o co musíme pečovat. Co je velmi zajímavé, je, abyste si uvědomili, anebo aby kdokoliv pochopil, že zákon nejen chrání, ale vytváří naopak nebo nutí předpokladům tomu, že jsme i povinni zajistit určitou obnovu a vytváření takových nových přírodně hodnotných ekosystémů, které nám poslouží i pro ten cestovní ruch,
trvale udržitelný, šetrný, pochopitelný samozřejmě, a že nám dává veliké možnosti s tou krajinou pracovat, protože my žijeme v krajině kulturní. Krajině, kterou vytvořil člověk, ať si myslíme, že ne, nebo nikoliv, a i ty nejodlehlejší místa v České republice byly více či méně dotčeným člověkem. Takže můžeme být o Sněžce, o Lysé hoře, o Šumavě, o Žofínském pralese, o jakémkoliv místě v České republice, a všude je to ovlivněno nějakým způsobem člověkem. A je na nás, jak se k těmto územím dneska budeme stavět, jak se k tím budeme chovat, jak s tím budeme zacházet a do jaké míry stanovíme limity pro to, aby ten turismus v těchto územích mohl probírat. To říkám z pozice toho, že jsem autorizovanou osobou pro posuzování vlivů jednotlivých činností na životní prostředí, takže mám ze sebou, řekněme, několik desítek posudků, dokumentací a oznámení v rámci EIA procedury zákona číslo ať už bývalého 244 nebo číslo 100, kde tyto věci jsou, a samozřejmě to není práce individualistů, ale to je práce řady odborníků. A proto si dovolím tvrdit, že máme ty odborníky a máme ty schopnosti, aby jsme tyto věci dokázali nejen dopředu stanovit, odvodit, ale zároveň, aby jsme taky dovolili stanovit patřičné limity pro ochranu toho daného území a vytvoření takových předpokladů, jako je třeba například postprojektová analýza, aby hovořil poměrně rychle a věci, pak se třeba ptejte, k tomu, že můžeme stálým monitoringem zajistit, zdali ty naše opatření odpovídají skutečnosti, anebo jestli jsme to trošku přehnali a stanovili jsme opatření příliš měkká anebo příliš tvrdá. A můžeme s tím velice dobře a systematicky pracovat a můžeme to dokumentovat. A to třeba v případě naší univerzity je často práce pro naše studenty, kteří se učí, anebo i naše doktorandy, kteří už naopak to vysokoškolské vzdělání mají a svými dezertačními pracemi se snaží, aby ta práce tomu odpovídala a ten jejich monitoring a kvalita práce jako přesnější. Samozřejmě v tomto ohledu je zbytná spolupráce v případě velkoplošných chráněných území s jednotlivými správami, s jednotlivými oblastmi a samozřejmě i s místními orgány samosprávy. Takže to je tolik k tomu zákonu o ochraně přírody. Nám samozřejmě ten zákon, jak jsem řekl, dává možnost a přesně vymezuje, co můžeme dělat. Ale v praxi je to někdy trošičku složité být objektivní. Být objektivní danému území, být objektivní těm zájmům ochrany přírody a krajiny. A to už je proces poměrně složitější. Je třeba, aby jsme si uvědomili, o co nám jde, co je naším smyslem, co musíme pochopit a jak musíme s tou krajinou a s tím prostředím, které je, jak říkal pan kolega ze Šumavy, jak si musíme zacházet a jaký máme vnímat. To jsou otázky, že si musíme uvědomit, on to tady už naznačoval, že máme krajinu řekněme druhého typu. Krajinu člověkem zcela předtvořenou od celku tisícilodní tvary, která má nějakou svou infrastrukturu, ale stejně i tak volnou krajinu. A ta má taky infrastrukturu. Nejen ty dopravní sítě, nejen různý rozvody produktovodů a tak dále, ale z hlediska toho hospodářství má svou strukturu. Vzpomeňte, co v naší kraji udělalo jenom to, že se začaly dávat dotace na řepku olejno. Ta krajina naše vypadala krásně, jednotně. Rozumíte, jo? To by zajíc, abych chcípnul hlady, když můj sklidě. A to se netýklo jenom toho zajíce, že jo? A tak dále, a tak dále. Ale já nechci rozebírat tyto příklady, protože k tomu se můžeme dostat dále. Na tož návštěvník, jak asi je omámen tou vůní tý řepy olejný, to je bašta, co? Víš to zejména, když to přijde toho bohatýho květu, to je žrál. Takže tady jsou základní pojmy, které bychom si asi měli vysvětlit, nebo ti, kteří o tom chceme hovořit, který si chceme o tom popovídat a dát dobrá, takže aby jsme viděli, co je stabilita ekologická, co je obnoznost ekologická, zranitelnost, destinace a ta kapacita. Já to velice jenom prožehnu. Tady nám velice dobře můžeme si říct, co to je ta kapacita. Můžeme, co je destinace. Teorie a z hlediska slova výkladu jsou různé. Nicméně pro nás to chápeme tak, že to je v našem prokazatelně objektivní kapacita ve všech limitujících kritériích faktorech daného místa lokality. To vám říkám jako přírodovědec. A může to být jak území daného města, sídelního útvaru, tak volné krajiny. Tak to vidíme? Ne. To není jenom názor můžeme. Tak, zase se můžeme vrátit k těm limitujícím faktorům, kritériím, ať se to týká volné krajiny, ať se to týká sídelních útvarů. Samozřejmě jsou mezi nimi vazby a tady musíme uvažovat synergeticky. Musíme vidět, že jsou tady ty vazby, které spolu vzájemně komunikují, které se prolínají a vytváří nám neskutečnou pavučinu a spletenec různých vazeb. Zase kolega na Šumavě o tom hovořil, že tak opravdu je. No, co je zranitelnost? Zranitelnost, víme, že to je škoda újma, ale tam může být fyzická, psychická a spousta další a může mít dlouhý čas trvání a může mít taky různou intenzitu a rozsah. A to nás taky limituje, aby jsme si uvědomili, co svým rozhodnutím můžeme způsobit,
při nějakém záměru, při nějaké prosazení nové turistické stezky a tak dále, nějaké výstavbě, nějakého hotelu, zařízení a tak dále, nové destinační jednotky, když to řeknu tímto způsobem, z hlediska toho, jak tady hovořil pan kolega. Pak je to samozřejmě definice té zranitosti i z hlediska pohledu trošku jiného. Aby jsme si uvědomili, že třeba tady podle Karla Smita, který jsem sámě použil a ještě se k tím dostanu v jiných věcech, je existuje něco, co považujeme všichni obecně za snesitelné. A pak jsou extrémy, buď jednotlivci, ale i třeba ta společnost, to je ten širý průk, takový ten středový průběr, se nám ukazuje, že jsou určité extrémy, které nám jaksi už začínají přecházet přes hranice a s tím bychom asi něco měli dělat. A musíme hledat řešení, jak se těchto extrémů zbavit, aby nám to nevyvolalo nějaké negativní reakce. Co je stabilita, ekologická stabilita a tak dále. Jednoznačně tady je dobrý taky vzpomenout ještě další velice rozumný zákon, a buďme šťastní, že ho máme od roku 92, zákon o životním prostředí číslo 17. Už bych to neříkal, to se týká samozřejmě i únosnosti krajiny a jednotlivých zase je bazénu, únosnost a tak dále. Krátkost. Já, čas, ano. No a tady jsou příklady, že to umíme. Tady potěším kolegyni z Krnapu, že tady třeba příklad, jak se dá prokázat zranitelnost, ekologická zranitelnost lesního biomu z hlediska toho vlivu návštěvnosti a turistiky. Takže tady to vidíte z hlediska třeba pro turistiku, tady to vidíte, máte tu turistiku, můžete to srovnat třeba i, jak se to dá projevit v lesním hospodářství, přitom to červené je v pohodě, a to vrcholově zelené, určitě zelené, je průšvih. Tady to máte třeba i z hlediska zase sjezdové vody, že máme, kde víte, že by ten průšvih byl v tom území daleko větší. No, půjdeme dál. My to umíme i na zemědělských půdách, v rámci BPJ. Dokážeme odhadnout, co si ta krajina, té krajině můžeme dovolit. A k tomu teda praktickém příkladu bych nebyl v Krkonoších, na Jestřebí hora. Třeba což je v sousedství. A nejenom vidíte, jak je mapa, kde jsou jasně ohrožené půdy, erozní půdy ohrožené, které budou doporučené k zalesení a půdy, kde bychom je třeba chránit taky ty prameny spodních vod a tak dále. Já bych tady o tom mohl hovořit dlouho, ale mě ty fakt do pohody. Řeknete, to je taková teorie, to není pravda. Nejvyšší správní soud už nám potvrdil, že faktor pohody je technikus termikus, který je třeba respektovat z hlediska životních podmínek. Takže i to je velice zajímavé, je třeba s tím umět pracovat. No a pak jsou to limity krajinného rázu, o tom všem samotné povídání. No a můžeme příklady dalších limitů, včetně toho, co si musíme umět, co se v té krajině je. Musíme znát tu krajinu, zase jak řekl pan kolega ze Šumavy, prostě tak to je a musíme to vědět. A my máme ještě spoustu dalších znalostí o tom území a jsme si je schopni spočítat. Jak to třeba s intenzitou i místních vlivů, velkých zdrojů, lokálních, bodových, jak to líniovými zdroji, třeba komunikace. To jsou příklady dva, které jsme schopni doložit a umíme s tím pracovat. Takže proč to nevyužít a proč to pro ten cestovní ruch, trvalo užitelný cestovní ruchu a jeho rozvoj šetrný dále nevyužívat. Tím bych já s dovolením, jak si skončil jenom s tím, že jsem přesvědčen o tom, že jsme už dneska schopni s tímto velmi dobře pracovat a mít nástroje, které jsou schopni to pozitivně ovlivnit. Přítko vám děkuji za pozornost. Takže děkuji panu magistru Houbkovi, to by bylo samozřejmě na další přednášku, ale bude možnost, pokud to dovolíte, tak my tyto vaše prezentace bychom dali na naše stránky Stuže a tudíž tam si to pak máte možnost na to podívat podrobněji. A nyní bych poprosil našeho předsedu inženýra Jindřicha Dlouhého, jinak z Centra pro otázky životního prostředí Univerzity Karlovy, zda by nám neřekl svoji prezentaci, která byla ohlášena jako krátká. Tak dámy a pánové, já bych se představil, tak ještě se mu představil Pavel, tak ještě se můžu představit, ne sice jako provozovatel cestovky, ale na druhou stranu provozovatel zimních a letních táborů pro teenagery už přes 30 let. Takže myslím, že s panem Neužilem to není zase tak daleko jako od sebe, až na to, že já to naštěstí mohu dělat jenom jako zábavu nebo tak na, v podstatě na neziskovém základě a to, co on tam ukázal o té podkarpatské Rusy, tak jsme tam také byli a musím konstatovat, že mám přesně pravdu, protože když se dostanete do oblasti Kolčavy, tak my jsme tam teda byli na kolech a s autobusem, tak tam, když jedete, tak vás tam každé dítě zdraví, dobrý den, daj bonbon. Jo, ale potom jsme teda na těch kolech přejeli řeben do Vyšného Německého, kde teda cestou, která sice je na mapě Evropy jako silnice, ale bohužel ani na těch kolech se tam nedalo projet,
Tehdy jsme vlezli do téhle vesnice, něco celkového, co mě na té fotce. Ale odlišovali jsme se velmi od těch obyvatel, ale oni tam po té bahnité cestě chodili krásně vymydlení čistý. A my jsme byli zabahněni od hlavy až k patě, oni na nás koukali, co to tam jako prvátí. Takže to je jenom takhle úplně na úvod. A to, co já taky s čím se zabývám, je nějakým způsobem elementární vlivy vlastně outdoorových sportů. A přitom jsem přišel na pár takových grafů a čísel, které jsem říkal, že bych tady mohl promítnout. Tohleto je, jsou taková čísla, ne sice moc aktuální, ale přesto vidíte asi, co se děje. Když se budeme bavit o tom prvním řádku, tak tady pan kolega už zmínil rok 2013, kdy už toto číslo přesáhlo miliardu, nebo v roce 2012, tedy já opravdu. A když se podíváme po domácích turistických cestách, tak vidíme, že jich je skoro 5 miliard. Máme tady nějakou spotřebu energie, emise. A když to porovnáme s obyvateli na světě, tak v roce, tak tam vidíme teprve ten jaksi podstatný nárůst. Jestliže v roce 2001 cestovalo jaksi v domácím cestovním ruchu 70% obyvatel, nebo prostě počtu těch obyvatel, tak o 6 let později už to bylo 85%. Takže to je docela podstatné. I ten nárůst těch mezinárodních cest je docela velký. Tadyhle máme takový jenom příklad. První sloupeček, ten světlý, je vlastně ekologická stopa domácích obyvatel v Manali v Himalájích. A druhý sloupeček je ekologická stopa vlastně turistů a dalších jaksi tam přijíždějících. A ten poslední, to, co tam skoro není vidět, tak to je teda množství bioproduktivní země, které je dostupné na obyvatele. Takže vidíme, že vlastně díky tomu cestovnímu ruchu tam nejen došlo docela k výraznému zvýšení jaksi té ekologické stopy i těch místních obyvatel. A ta ekologická stopa vlastně těch návštěvníků roste velmi. Tak já jsem se při své práci jsem se snažil najít, jakým způsobem teda vlastně se vědecky vlastně ta udržitelnost, ještě teda musím opravit, tady je to správně cestovní ruch, jestli říkám turistický ruch, tak je to špatně, to už je tady Martina Pláska opravila, já nejsem takový odborník tomu. Takže v tom turistickém ruchu, kde se dneska používají vlastně dvě metody, a to je jednak ekonomická stopa, a jednak analýza životního cyklu, life cycle analysis, vlastně zkoumáme různé ty části toho vlivu, ať už jsou to vlastně ta turistická infrastruktura, je ta jedna z těch hlavních oblastí, druhá z těch hlavních oblastí je to, ten vliv těch turistů na místě, a třetí je vliv těch turistů vlastně to, že přijíždí a odjíždí. To, co je podstatné právě u těch turistických destinací, a ukážu to, jak to přeskočím takhle, vlastně jednotlivých těch složek je, že u většiny těch vlastně toho cestovního ruchu je daleko největší vliv na životní prostředí, má ta doba, kdy ty turisté přijíždějí. A jsou to právě tady vlastně, co ten pan kolega zmiňoval teďka Thajsko nebo něco takového. Je to sice hezké, že na tom místě je teda nějaké environmentálně příznivé podmínky a tak, což samozřejmě má příznivý vliv na jaksi to místní prostředí. Ale právě speciálně u těch, to ukázaly různé výzkumy právě na Seychely a další ostrovní destinace, že vlastně, i když jaksi u nás často mezi environmentalisty jsou letadla jako velmi zapracovaná, tak ta spotřeba jaksi i těch skleníkových plynů vůči tomu, když třeba člověk vysá v autě, není o tolik vyšší, ale jestliže jedete na ty vzdálené destinace, tak vlastně udaříte hrozný množství kilometrů a potom to opravdu jaksi exponenciálně narůstá. A různě na ty Seychely, tam jim to ukazovalo i asi 97%, že vlastně toho environmentálního vlivu je ta doprava
na místo. Takže to jsou jenom takové krátké. Tadyhle je taková ještě ilustrace, jakým způsobem vypadala turistická doprava v roce 2000. To jsou ty horní snímek, je autem, kolik vlastně se dopravilo po autech, kolik se dopravilo po železnicích a odkaď kam ten spodní levý snímek se dopravil leteckou dopravou a tam ještě máte jeden předpoklad do budoucna a to je letecká doprava, jak turistická letecká doprava v roce 2020. Takže tady vidíte asi, jaký nárůst se počítá. Tady byl ten jeden graf o tom životním cyklu toho té turistické destinace. Tady byl, tohle to vlastně tady celé bylo zmiňováno několikrát. A to je vlastně optimální počet turistů do některé destinace. Tam vlastně jsou dva faktory. A jedno je, jaké vlastně ten počet turistů má přínos, což je ta horní křivka. Kdy teda do nějakého počtu turistů tenhle ten přínos roste, pak už když přejdeme přes nějakou tu krajní měst, tak už ani ten přínos není. Ale na druhou stranu jsou celkové externí náklady a právě když ty započteme, tak teprve dojdeme skutečně jaksi k optimálnímu počtu těch turistů pro některou destinaci. Tak to je všechno, co jsem asi já chtěl takhle říct, takže děkuji a... Takže děkuji jedinou dlouhému, to byly velmi zajímavá čísla. A teď bych poprosil, mezi tím přikvačil pan inženýr Mojmír Nováček, generální sekretář klubu českých turistů. Děkuji mu, že vážil cestu na Hradce Králové z konference. A poprosil bych ho, aby nám řekl, jakým způsobem to u nich dělají v klubu, nebo se snaží o udržitelný turismus. Já se omlouvám, že jsem dorazil pozdě a jak už jsem byl uveden, tak byl jsem ještě dneska na konferenci o turistice pro zdravotně postižené spoluobčany v Hradci Králové. Měl jsem tam ještě odpoledne vystoupení o turistických trasách pro vozičkáře. A tak je mi velice líto, že nemohu reagovat, nebo nevím, o čem hovořili předchozí panelisté až tady na poslední dva. A tak jsem si říkal, že to pojmu tak, že tady jenom popíšu, co dělá klub českých turistů a o čem já si myslím, že je v duchu udržitelného turismu. Takže první takovou velkou oblastí, kterou klub českých turistů už má od svého založení, je značení turistických tras. Klub českých turistů byl založen v roce 1888, to se velice dobře pamatuje. Tady tento letopočet. Letos jsme oslavili 125 let nepřetržitého trvání a už ve druhém roce své činnosti, čili v roku 1889, začal značit turistické trasy. První trasa, jinak pro vaši zajímavost, byla vyznačena ze Štěchovic ke svatojánským proudům na Vltavě. A samozřejmě ty první léta nebo první desetiletí byly věnovány budování turistických tras, což takovéto úsilí bych řekl, že bylo dokončeno do druhé světové války. A že vlastně od té doby už se ty trasy v zásadě pouze udržují, příliš se nerozvíjí, jako že by se nějak masově budovaly nové a značily nové trasy, ale to, co máme, tak se velice pečlivě udržuje i díky dotaci Ministerstva pro místní rozvoj, nebo je tedy jedině výhradně díky ní a krajských úřadů. A k těm pěším trasám, které mají tady takovouhle tu dlouhou tradici, tak už mezi tím naskočily v posledních letech cyklotrasy, které taky my jako turisti
většinou neznačíme nově, ale když je někdo vybuduje v terénu, tak převezmeme dále jejich údržbu, a tak jako ty pěší trasy, tak je udržujeme dále, aby ten cyklista se neztratil. Nejnovějším fenoménem jsou turistické trasy pro turistiku na koni. To je záležitost posledních 10 let. A tady vzpomenuté trasy pro vozičkáře jsou záležitostí posledních 5 let. Chtěl bych jenom vyzdvihnout to, že všechny tyto trasy udržují dobrovolníci, naši členové, kterým proplácíme pouze cestovní náhrady, čili nemají z toho žádné odměny nebo mzdu. A jenom ty pěší trasy, ty se udržují jedenkrát za 3 roky, to znamená každý rok značkaři obnoví 1/3 tras, které jsou u nás, a u těch cyklotras je to jednou za 2 roky, čili každý rok se značí polovina těch cyklotras, které máme. Pardon. A jenom pro vaši představu, tak pěší trasy v současné době mají u nás 42 000 km délku, což máte kolem rovníku a ještě je kousek. Cyklotrasy mají přibližně 33 000 km a když se to vezme ještě s těmi koňskými trasami a ještě jsem zapomněl na zvláštní trasy pro lyžaře, běžkaře, tak dohromady je to 80 000 km, tak to je dohromady dvakrát kolem rovníku. Další oblastí, kde působí Klub českých turistů, tak je pořádání turistických akcí. My jsme organizováni hodně hierarchicky, čili z ústředí řídíme 14 krajských našich poboček, nebo tedy zastoupení, a ty potom řídí základní články, což jsou odbory Klubu českých turistů v jednotlivých městech, obcích, těch je přibližně 450. A každá tato struktura pořádá své turistické akce pro své členy, z 99% bych řekl, že to jsou i akce pro veřejnost, takže tady děláme jaksi službu veřejnosti v tomto směru. No a vydáváme celostátní kalendář akcí a v něm je přibližně 1000 akcí uvedeno v průběhu celého roku. Já při této příležitosti dávám soutěžní otázku, o kterém dní v roce si myslíte, že je nejvíce turistických akcí. V jeden konkrétní den. Ano, bylo tady 1. ledna, to je správně. To máme v kalendáři těch akcí kolem 50. Prosím? Můžete se všech já pro vás něco připravím, když se za mnou stavíte v kanceláři. Potom další akce pořádají v těch krajích ty jednotlivé složky, ti zase vydávají svoje krajské kalendáře, takže souhrnu je to prostě několik tisíc akcí a většina z nich je tedy pro pěší turistiku, samozřejmě na řadu těch pochodů je možné absolvovat jak pěší způsobem, tak i na kole. Já bych tady z toho pohledu té udržitelné turistiky vyzvedl to, že vždycky to pořádají ti pořadatelé v místě svého bydliště a je to především určeno pro ty místní obyvatele, aby jaksi taky mohli čas od času protáhnout své tělo a taky poznat něco ze svého okolí, nějaké zajímavosti. Je spousta lidí u nás, kteří neví, co je 2 km od jejich bydliště. Takže takové krátké trasy 10 km už je mohou přivést na místa, kde v životě nebyli, od svého bydliště. No a posledním, myslím, tady slidem je, že máme turistické chaty, ústředí, jako ústředí máme přibližně 15, ty naše další složky mají dalších asi 30, či je to kolem necelých 50 chat. A většinou to jsou takové turistické chaty s tím turistickým standardem, kdy jsou sociálky na chodbě, kdy je kladen důraz jenom na to ubytování. Jsou to horské chaty, taky jsou zaměřeny na tu průchozí klientelu, na jejich občerstvení. A všechny tyto chaty máme, dáváme do ekonomického pronájmu, takže to neprovozujeme sami ve své vlastní režii.
No a vidíte, to už jsem skončil. Takže děkuji. Takže děkuji panu inženýru Nováčkovi, to byla zajímavá čísla. A teď bych poprosil paní magistru Petru Šťastnou ze zprávy Krkonošské národního parku, která má provokativní otázku, zda tam existuje udržitelný turismus. Dobrý podvečer. Já přicházím z Krkonoš, jistě vám známá turistická destinace. Řekla bych, že to je trošku zrovna to místo, které by se dalo řadit mezi ty poststagnační destinace. A hned vám vysvětlím proč. Tak, je to samozřejmě území, které je národním parkem, což je tady na tom obrázku, společně s polskou stranou. Pak zároveň jsme bilaterální biosférickou rezervací, jsme součástí Europarkové federace, jsme území Natury 2000 a taky Transboundary Parks, Europark, to je vlastně té jsme části. A toto mám vlastně chci demonstrovat, to, že na jedné straně tam je řada vlastně přírodních fenoménů, nebo nejenom přírodních, pro které vlastně to území je národním parkem. A tady na tom vlastně druhém obrázku, který je můj velmi oblíbený, a našla jsem ho v Atlasu cestovní roku. Když se podíváte na oblast Krkonoš a podíváte se zároveň i na oblast Prahy, tak vlastně jsme srovnatelní, co se týče třeba ubytovací kapacity vlastně s Prahou. Další vlastně tady ukázka je toho vlastně, kde jsou zastoupeny zimní sporty v České republice, takže vidíte, že vlastně zase Krkonoše dominují, jsme vlastně lyžařská destinace číslo jedna, což vlastně přináší to území, které je zároveň národním parkem a zároveň jakoby velmi atraktivní turistickou destinací. Samozřejmě trošku takové rozpory, někdy problémy a je snaha o nějaký kompromis. Tady ještě ukázka vlastně jenom té návštěvnosti, jinak připomenu, ta velikost toho území je zhruba 454 km čtverečních, máme tam za rok vlastně zhruba asi 5,4 až 6 milionů, ale neznamená to, že všichni lidi se dostanou až na hřebeny, ale jsou tam vlastně v těch střediscích a tak dále. Tak, samozřejmě na to území je vyvíjen velký tlak a je to hlavně opravdu na ty aktivity, které přináší peníze. Tady je třeba ukázka teda z jednoho projektu, který nám byl předložen na rozvoj lyžařského areálu, jak by se to vlastně představovali. Tady vidíte ukázku, když se potom v praxi dělá ta sjezdovka, jak to vypadá, že dochází k odnosu velké značného množství půdy, nebudu v tom bohužel nemám čas to dále rozvíjet, tak jenom jak to vypadá. Samozřejmě neustále se tam staví nové objekty, když dostanou k řešení územní plán každé obce, tak je tam vlastně 10 až 20 nových objektů, které se týkají pouze ubytování, tohle třeba pod Medvědínem, apartmánový dům, asi na 100 bytů. A v těch lokalitách dochází k tomu, že je dneska vlastně velká přemíra bytovacích kapacit a dalo by se říct mnohem méně atraktivní, které by mohly ty turisté využívat, takže dochází k takovým disproporcím i v rámci vlastně těch sezónních tratí a všeho. Tady je ukázka toho, jak to území vypadalo zhruba v roce 1953 a vlastně na druhé straně, teď mluvím teda konkrétně o Špindlerovém mlýnu, v roce 2012, takže v porovnávat tu zastavenost, tak vlastně došlo značné proměně za tu dobu. No teď samozřejmě otázka, co s tím, protože ten udržitelný turismus je, si myslíme všichni, že jediným řešením vlastně, co dál. No samozřejmě ten turismus tam je, je takový vždycky brán jako by tou společností jako taková menšinová věc, která není zase tolik atraktivní, nepřináší tolik peněz, takže v první řadě klasicky je to pěší turistika, o kterou se tam hlavně teda stará Národní park, samozřejmě ve spolupráci s klubem českých turistů. Dále cykloturistika, to je další vlastně věc, která tam je. Ještě jsem mohla říct, že vlastně těch turistických trest mám zhruba 800 km, cyklotras zhruba 400. Tady vidíte vlastně další věc, že vlastně se snažíme o takový projekt, aby byly upravovány cesty pro běžkaře, kde se nám potom ty lidi drží, to je ve spolupráci s obcemi, nebo se svazkem obcí měst a Krkonoše. Zhruba asi před 5 lety jsme dokonce vyznačili několik tras pro skialpinisty, ale samozřejmě i skialpinisty už na další trasy označené. Nebo jsme vlastně umožnili jednu lokalitu na lezení na ledopádech. Takže ty aktivity tam jakoby se dají dělat šetrným způsobem. Já to teda vnímám, hlavně to jsou aktivity takové, které nepotřebují žádné velké zázemí a mění vlastně toho původního prostředí. Ale samozřejmě má to určité limity, o čem už tady bylo hodně řečeno. Tohle je asi jako nejideálnější
vždycky říkám, aktivita, kdy vlastně se prolíná nejenom turismus, ale prolíná se i s vlastně s užíváním a obhospodařováním té krajiny, takže byla třeba ukázka Bránarových bud, což je vlastně zrovna Bouda, tady klubu českých turistů, kde vlastně ten boudař jakoby sám chtěl, aby tam vlastně měl zvířata, aby tam žil i z toho jakoby tím klasickým způsobem. A závěrem já chci teda ještě říct jako věc praxe, nemůžu třeba úplně souhlasit s Martinou, že je důležité, aby vlastně právě byly profesionálně dělali ten turismus oni, protože zprávy jak chráněných krajů v oblasti národních parků, tak v podstatě nemají za stolik co do toho říkat, ne? Protože my na to nemáme jednak lidi a druhá na to nemáme ze zákona ani zase takové pravomoce. A tím vlastně já chci teda říct, že ty nějaké aktivity, co jsem vám tam předváděla, za určitých podmínek samozřejmě se mohou stát i jakoby nešetrnými. Když se budou dělat ve velké míře, ve velmi hromadném počtu, stane se z toho velký biznis, tak samozřejmě už to zvede trošku někam jinam. A je vlastně, to jsem už vlastně zmínila trochu v průběhu, ten bod 2 o tom, že ten šetrný turismus je často nahlížen i vlastně těmi investory a těmi lidmi, co tam podnikají, jako něco méněceného, co se nedá uživit. Samozřejmě je pořád nám před samozřejmě komforty musí být na prvním místě, ale opravdu, jak tady bylo řečeno, tak lidi potřebují tu autenticitu. A teď, když vlastně řeknu, jak opravdu v praxi probíhá ten rozvoj těch obcí a té krajiny, tak v první řadě to je na záležitosti obcí a krajů. Protože ty nám předkládají vlastně nějaké své územní plány, kde my se často jenom zpětně můžeme vyjadřovat, jestli s tou aktivitou souhlasíme nebo nesouhlasíme. Samozřejmě velmi výrazně vám ovlivní tu krajinu, to, když oni tam vybudují třeba půjčovnu čtyřkolek. A budu nám říkat, že samozřejmě ty čtyřkolky budou jenom někde mimo národní park, tak samozřejmě na nás potom může, že my si musíme tedy tam chytat a vracet zpátky a podobně. Takže vždycky tvrdím, že vlastně ten šetrný turismus a vůbec držitelnost obecně není záležitostí jenom zpráv chráněných krajinných oblastí, národních parků, ale je to vlastně celá společnosti a primárně těch obcí a krajů. Tak, my bych chtěl skončit. Takže děkuji. My jsme plánovali teď to, že pana Čtvrtníková nám řekne něco ohledně doteku, ale vzhledem k tomu, že pan inženýr Lovec bude muset odcházet, tak já bych teď to nechal přece jenom chvíli vám, abyste se ho ptali, protože je z toho příslušného ministerstva, které tyto záležitosti má na starosti. Čili pokud máte nějaké naléhavé dotazy, tak teď máte příležitost se ho ptát. Já trošku netradičně to dělám, že není čas prostě na to dělat diskuzi mezi panelisty, ale musíme přímo teda směřovat otázky na něj. Takže ptejte se samozřejmě i ostatní panelisté, pokud máte na něj něco, můžete se ptát. Ano, takže doktor Bender. Já jsem chtěl tak jako vyjádřit určitou symbiózu mezi ministerstvem životního prostředí, a jsem chtěl upozornit na jeden zajímavý příklad. Švédové ve Stockholmu se rozhodli v 60. letech, že jsou na kraji jezera, kde jsou krásné pláže, a možná by museli lidi za plážem letět bubný tam a podobně. V podstatě si dali program a vyčistili všechny odpadní vody. V podstatě to jezero má kvalitu pitné vody, takže jsou pláže normálně ve městě. A tím se vlastně ten turismus, když se pak soustředí někam jenom do národních parků, tak se vlastně rozptyluje a najednou může uspokojit mnohem větší potřeby, aniž dochází ke škodám. Proto ta vize je docela dobrá. Třeba v Helsinkách zrovna tak vybudovali pláže prostřed města, mořský, před domy. Rád si myslím, že Baltik nepodaří vyčistit, protože to už je příliš silná, když to je téměř nemožné v současné populaci. Ale zrovna kde vyčistit Berounku, všechny ty přítoky, a zrovna kde je na kole tady z Prahy, to si pustí skákat po krásně novej, na Berounskou, tady došel od Mokropsu, užívat si najednou téměř jak na horách. Krásný prostředí, pokud člověk je trošku vychován, že má dostat v přírodě, na to neníčí. V podstatě odlehčuje těm národním parkům a odlehčuje těm místům, kde vlastně to nejcennější je ta příroda, která potřebuje, kde ta hustota turistů nebyla zase až
tak velká, jinak dojde k tomu zvětšení a vlastně se přijel k tomu odpadu. Takže to je jedna taková vize pro Šumavu si odpadu. Takže Národní park Šumava má specifiku. Tam třeba turisté z Německa, co by rádi přijeli, přivezli peníze domorodců v podstatě, kteří mají vysokové zaměstnání. Tak najednou oni když zjistí, že jim tam použí podkopiny hnědý uhlí v několika lokálních topeništích, když třeba Kašperské hory mají pod nádvacenou centrální spalovnu, ale přeci jenom se nepodařilo těch 5-10% obyvatel přemluvit, jak se na to připojí, tak tam šoudí uhlí, tak ten Němec v podstatě tady já nebudu dejchat hnědý uhlí, tak v podstatě ta klientela se vypracila a ty peníze nepřijdou. Takže tady toto velmi úzký s kvalitou životního prostředí, pokud je vysoká kvalita v podstatě na celý území republiky, tak platí vlastně zajímavý všechno. Jinak jako tady bylo pěkně řečeno, ta města v podstatě tu kapacitu, tu absorpční kapacitu pro turistiku mají obrovskou, zrovna tak industriálně jako stát jsme. Máme nezvykle dlouhou historii průmyslovou, která se dá využít právě jako industriální turistiku a jako kongresovou turistiku, která je vlastně velmi významná ekonomicky, má nejefektivnější, co znamená příjemu peněz pro HDP, do té oblasti stojí tam pěstování. Tam pak zaznělo ještě to vzdělávání. Jak se ptal kolega, jestli si občan vybírá, že chce jenom to environmentální. O to má být trošku jinak. Jsou všechny dotace, podpory, kde by měli směřovat právě tak, že by měl dostat jenom v podstatě ten, kdo tuhle tu udržitelnost má v sobě, tu lokalitu si nezničí, a ještě zároveň vychová si toho občana. Přijde člověk třeba do toho Řecka, a tam v podstatě na pláži, kde želvy kladou vejce a v podstatě se tam musí stisnat turisty, želvy, a někdo tam chce jezdit na koni mezi tím, tak první se, že tam už na kraji vychovávají turistů a učí ho to, co smí a co nesmí. Pak je samozřejmě trošku ten kulturní rozdíl, že německé matky tam pak zapinání řecké domorodce, který to nerespektují, vychovají se hrozně. Tohle to tomu pak taky patří. Já si představuji tu udržitelnost, že to, co se nevratně zničilo, což je právě příroda, biodiverzita, tam by bylo chráněno a ty industriální věci navštěvy dolů, cementáře, lidi rádi vidí, jak se co dělá, takže třeba současný provoz může být. Turisty poslali do průmyslu. Ano, to jsou, v podstatě je to velmi zajímavé, je třeba si vyzkoušet práci s baterem. Na to už jsou turistické akce a lidi zajímá, jak se co dělá. Takže i tady vidím velký prostor pro to, aby se těch 7 miliard lidí, kteří hrozí, že budou šli někam cestovat, tak aby se v podstatě nezničilo, jak ještě to má být už nedávno. Jinak se chtěl poděkovat za veškerý váš environmentální přístup. Tady k tomu tématu, který se tím zkoušel, aby jsme nehovořili o krásných industriálních struktury, jenom o těch jaksi v cementárnách a strojírnách a hutích a podobně. Bezvadně to dělá pivovar plzeňský, stejně tak českovodivický, kde návštěvník projde, vidí za sklem celou tu technologii a nakonec samozřejmě skončí v tom koutku, kde mimo to, že ohodná pečený hustý nebo guláš, tak dostane ještě nápoj od spilky, jo. Takže ono to má i plně efekt a ty lidi se seznámí, jak je ta výroba složitá, kvalitní, takže jsou i tyto potravy a cementárny. Cementárny tam byl ten produkt, který někdo trošku odnese, že jo, jiný jsou to, ale ten pivovary se mi moc líbí a ještě jiný jsou takové podobné podniky potravinářské. Takže to byly zajímavé podněty a další dotazy směřované, ano, takže. Já to vezmu trošku přes ještě tady reakci na to, co bylo řečeno jako Vendlem. Ono samozřejmě nutně rozlišuje dvě polohy té udržitelnosti. Jedna je v té kvantitě a druhá v kvalitě. No, jedna otázka je jasný, prostě ty počty mají svoje limity a s tím je nutný něco dělat a nějak to regulovat a na to je spousta nástrojů stimulačních a marketingových, které nejsou jako
citelně vnímány jako že limitující, to je všechno možné. Ale druhá otázka je o té kvalitě. Já tvrdím, že ta chráněná území pochopitelně aj jiná hodnotná, etnicky hodnotná území, Papua Nová Guinea začíná být nesmírně zajímavou distanci. Ne, já jenom hovořím o tom, to je jedno kde. Já jenom tvrdím to, že jsou tady území, která prostě budou čím dál přitažlivější, protože jsou čím dál víc jaksi v minoritě nedostatková. To jsou prostě ta divočiny takzvané. A prostě po nich poptávka bude. Jo, a kromě toho, že prostě se budeme snažit nějakým způsobem distribuovat ty počty nějak, tak budeme muset řešit to, že to, co tam probíhá, a vždycky bude probíhat ten turismus, ten se nikdy úplně nezruší. A je to si v pořádku, samozřejmě. Takže je nutné s ním nějak pracovat kvalitativně. A tam je taky obrovská rezerva, a to je bylo to, co jsem tady naznačovala, a samozřejmě bylo to myšleno tak, že by správně měli dělat turismus, samozřejmě o toho tady nejsou, ale oni ho tam mají. A já jenom tvrdím, že na rozdíl od různých, jako, a teď to vůbec není měřeno, jakkoliv je. To samozřejmě souhlasím, ale myslím si, že je to problém samozřejmě České republiky, že nemá profesionální peníze a tak dál v parcích, aby vlastně byli schopni ten turismus dostat do těch poloh a kvalit, prostě, aby to odpovídalo ty exkluzivně tomu území. To je ten problém, tam se pořád jenom řeší silový působení, prostě kdo kam koho vytlačí a není to moc zatím řešeno prostě opravdu profesionálně. Já bych se Petry zastal, ono to opravdu není a naopak chválím třeba zrovna Petru a lidi, kteří se zúčastňují třeba těch jednání těch svazků města obcí v rámci toho vlastního, ale těch, kteří jsou opravdu v obci, ne? Nová paka, který, jo? A tam s nimi řešit tyhle ty otázky, včetně územní plán a tak dále. Končili, tady kolegyně naprosto bych řekla, ještě je skvělá, naprosto špičková výjimka, jo? Takže spíš tak hovoříme o tom podědí, že zprávy, tady kolegyně říká, nemají peníze, nemají prostě, nejsou na to vybaveny časově, finančně, profesionálně, aby to řešili. A to vidím jako obrovský problém, protože pak ten turismus tam samozřejmě napáchá daleko větší škody, než kdyby ta připravenost na něj žila. A to ještě jen trochu doplním. Správa Krna se určitě primárně zabývá ekologickou výchovou, což je vlastně i taková součást toho turismu taky. A musím říct, že zpráva Krna dělá i spoustu jako aktivit, které třeba nejsou moc vidět. Jsou to třeba různé průvodcované exkurze, různě tematicky zaměřené do terénu, ale ono to, říkám, není úplně tak jako nějak medializované, takže se toho řady dění nevšimne. Další věc, co dělá, tak to jsou další obdivné brigády, kde se člověk může jako environmentálně zapojit. A že jsem chtěl říct jednu věc, že vlastně v zahraničí se samozřejmě učíme, byli jsme třeba teďka v Bavorském lese, samozřejmě se rozjel projekt třeba nad korunami stromů, což bylo i na Šumavě, ale chci připomenout, že zpráva k nám může dělat turismus jenom na svém území, v podstatě ten zbytek opravdu bohužel řeší obce a ne vždycky jako tak asi, jak bychom chtěli, když samozřejmě ta spolupráce, o spolupráci se snažíme, ale je to jednoduché, aby peníze hýbou světem. Tak to je vše. Poslední věta, spíš jsem chtěla říct, že tady to není tolik o tom, co dělají ti samotní zaměstnanci zprávy v tom cestovním ruchu, ale jaká nastaví pravidla a stimulaci vůči těm cestovkám, místním obyvatelům, obcím, aby přijali jejich ruch. Já bych vás přerušil, prosím, směrujte ještě otázku ke kolegovi, ke koncepci cestovního ruchu. Jaká jsou řekněme, indikátory koncepci z hlediska vize, která je tam naznačena o udržitelnosti cestovního ruchu, opravdu ve formě vize, poměrně široké teda. Jak jsou nastaveny indikátory, aby byla tato vize naplňována? Je tam asi 5 nějakých zásadních pilířů tady té vize. Jakým stylem, jakými indikátory budete měřit, zdali tyhle těch 5 pilířů té vize je naplňováno? Jestli byste mohli aspoň nějaký z těch indikátorů říct a jakým způsobem budete sledovat tím, jak to bude mě to? Já sice jsem z ministerstva, ale jsem ty koncepci připravoval jako osobně, takže já ty vaše tezi můžu přijat, který je gestor za koncepci. A můžu vám pomůžit to, že to mluvíte, že to je koncepci, to pak pošlem i organizátorům, než
ale samozřejmě i vím, že vy jste se podílel na té velké koncepci části, že to úplně znáte. Já jsem se nevidělala, já jsem oponovala. A právě tohle byla jedna z mých oponentů. Indikátor je problém, protože jakoby, měření dopadu cestovního ruchu je problematické, protože v současnosti se používá měření pouze při jezdě přenocování ekonomické dopady, ale měření neekonomické. Tam byl problém trošku v tom, že tam byla nějak nastavena ta vize a pět hlavních nebudých cílů té vize. A pak nějaká sada indikátorů, která v podstatě téměř minimálně jakoby korespondovala tady s těmito vizemi, takže je velmi těžko vlastně sledovat, jak vám se bude dařit naplňovat tuhle vizi. Tak jenom se ptám, jestli to tam bylo opravdu. Počítáme s tím, ale my budeme vytvářet ty akční plány, které budou tu koncepci každé dva roky zpřesňovat. A ty kašitační plány budou mít projektové karty, kde budou vyjmenované aktivity, které budeme chtít dělat v těch daném období. A k těm aktivitám budou indikátory přesazeny. Protože ta koncepce na té národní úrovni je de facto takový obecný dokument, který vytváří ten směr, který chceme jít. A je pak na těch akčních plánech a na těch takových orgánů nižších úrovní, kdy to dále rozpracovávají. Já jsem chtěla zeptat, jestli jako vlastně ta hlavní, ta koncepce, jako nevychází z úřadu, kdy ty lidi jsou mimo realitu, jako určitě jsou to i odborníci, ale jak to člověk tak jako zná, pracuje i jako v těchto oblasti, takže to je takový opravdu strašně obecný, strašně takový neuchopitelný, mně často přijde. Často i vlastně vzhledem k tomu, že to dělám někde v tom ofisu, tak je to potom strašně špatně rozpracovatelný a konkretizovaný. Když řeknete, my tam dáme do té koncepce, co bychom chtěli, aby se tam který roční období dělalo, já myslím, že ty lidi, kteří tam jsou, to asi jako daleko líp, ne, než aby nějaký jako nejvyšší instituce vládní diktovala, co mají dělat květno, co mají dělat únoru, takhle někde od stolu, že jo. Já to není kritika, to je prostě jenom jako můj názor, chci se to, co si, jako jestli to opravdu je ta správná, je fakt, že ona všechno vždycky jako od zhora, ale tam to bývala strašně moc teoretický, jo. No, to koncepce je teoretická, to je vůbec výpad, který definuje cestu směr. Já bych se třeba říkala, že chceme, kdy mají co dělat, že jo, třeba, jaký aktivit na to dně. To, co normálně dělá velmi dobře už 10-12 let, že podporuje vlastně cykloturistiku, vytváří toto infrastruktura, tím pádem to území je zajímavý, celá Česká republika je zajímavá, už tady zapadá dvou nekoli, takže to je jedno, ale oni to můžou dělat i tak, nebo oni to podporují tak, že do toho v rámci regionálních, integrovaných regionálních pražních programů můžou investovat peníze, to jsou třeba 200 milionů ročně na výstavbu infrastruktury různých funkcí a podobně, ale asi ty peníze ještě vztahují z Evropské unie, ale oni můžou dostat z něj podle toho, když mě zjistí, že tady je koncentrum, že se to dohodlavě chce dělat, že to je udržitelné a chce to vidět nějaký strategii a koncepci vládou schválení, že teda ano, je to žádnost, ten státovce, tak na to ty peníze pak dáme. Jsou to docela velké peníze, jsou teda i, oni to musí ty koncepce dělat ono tak jako třeba ministerstvo, protože jako všichni, protože při té přípravě se vychází vyloženě z těch stakeholderů, z těch uživatelů. Ty pracovní skupiny, které to vytváří, ty koncepce, tak jsou složený z těch lidí z praxe, většinou, ale to se to musí dostat do nějaký fázi obecnosti, která je vybrána nudně, když se o ní mluví, že je neuchopitelná. Ale není to tím, že oni by to nějak vymysleli a vyktovali, oni to jenom jakoby se sbírají, schrnou a pak, když to dojde schválení vlády, to znamená, že to přijde připomínkovat mezi tím, že se na to musí být, nebo strategické posouzení, vliv na životní prostředí, tam zase občani se všichni k tomu vyjadřují, takže tam je byla schválena, tak musela projít prostě velice tvrdou oponenturou,
buď to odpony z České republiky do Srdce Pásky. Takže takhle to funguje. A jinak jsem chtěl jenom poděkovat i za tu cyklodopravu, která je úžasná. Jezdí, děkujeme. Já myslím, že to má velký plus, jo, ale já bych teda teďko nevydržím zase já, protože jsem se kraje, aby nám definovali své problémy. A pak jsme měli jednání jak s těmi kraji, tak jsme vytvořili ty pracovní skupiny. Jak jsi říkal, ta první byla meziresortní, kdy jsme jednali s ostatními orgány státní správy, ministerstvo životního prostředí, kultury, zemědělství a další. Takže veškeré ty ministerstva mají dopad na rozvoj cestovního ruchu. Následně byla vytvořena pracovní skupina na úrovni MMR, kde tam je územní plánování, stavební rozvoj a další, to taky má dopad na cestovní ruch. A třetí pracovní skupina byla vyzvaná regionální. Tam byly pozvaný asociace cestovního ruchu, kraje, asociace kraje, poslanskou cestovní ruchu, významný velký partneři z podnikatelské sféry, a byli tam dokonce zástupci odborů na této platformě. A to bylo opravdu velká jednání na těma tématy, na těmi problémy. A do té konce se to musí trošku zobecnit. A je to i z toho důvodu, protože ta koncepce národní je vodítkem pro ty regionální. Každý ten kraj má trošku jiné problémy. A my když ty problémy definujeme velmi přesně a ten kraj se do toho nevejde, tak on nemůže čerpat o tomto podporu z těch evropských fondů a dalších dotačních zdrojů. Protože najednou vyjde ta naše podporová aktivita není souhodu s koncepcí. A co potom? Já bych měl jenom jeden dotaz k tomu, jo? Myslím si, že velmi důležitý v této záležitosti strategických dokumentů je skutečně postanovení těch kritikách. A celá ta koncepce, co jsem se teda na ní díval, ta je jednoznačně postavená k tomu, abychom mohli čerpat peníze z Unie, tudíž tu udržitelnost tam skloňujeme velmi často. To je na té obecné rovině. Ale teďko jde o to, že my teda na základě toho ty peníze dostaneme. A teď je otázka, kde je rozpustíme, jestli tam to skutečně bude směrovat ty udržitelnosti, tak jako jsme to v té obecné rovině slibovali. Jo? A to mám obavu, že není dostatečně, jaký jsou prostě pojistky toho, že toto bude dostatečně zabezpečeno při té realizaci této koncepce díky těm penězům z Evropské unie. To bude asi ten základní problém, který jako u této koncepce, ale vůbec i u dalších našich materiálů na těchto úrovních bude. Tak současné úrovní užití peněz prakticky rozhodly regionální rady, protože 80% alokace na cestovní ruchu šla do roku. A ministerstvo jako takové nemůže řídit roku, na co mají dávat podporu, jaký mají realizovat aktivity. Bohužel to je samospráva těch roků a oni rozhodují o tom, jak aktivity budou podporovat. Prosím vás, já jsem se vás chtěl vypět na tu kvantifikaci cestovního ruchu. Toho, tomu se dá sledovat ubytování, počty, ale já jsem se totiž kdysi učil, že cestovní ruch dělíme na aktivní a pasivní. Přičemž aktivní je ten, který do České republiky přiváží peníze a pasivní je ten, který ty peníze exportuje, což jsou výjezdy třeba našich turistů do zahraničí, zejména. A mně se tohle rozdělení hrozně líbilo. Ale bohužel mezi tím se to asi třikrát změnilo, ta definice, nebo prostě říká se tomu všelijak, jo. Určitě to znáte jako ze svých praxí, protože já, když vyplňuji dotazníky, který jsem od statistického úřadu, tak já se do těch kolonek prostě nerejdu, protože já jezdím svýma německýma zákazníkama do jiných zemí Evropy a prostě jako naše statistiky na to úplně nemají, ale já ty peníze dovážím. Jo, ten cíl těch daní je tady. Jak to je teda? Takhle, rozdíl na aktivní a pasivní platí i nadále, protože my... A je to v tomhle pojití, jak v tomhle rozsahu? Je to furt v tomhle rozsahu a
lze říci, že i ty výjezdy českých občanů do zahraničí částečně nějakým minimálním procentem končí tady. U dopravců a pojišťoven a operátorů a podobně. Takže i ve faktu s tímto rozdělím pracuje Český statistický úřad, který jakoby vytváří takže se tedy cestovního ruchu a právě i ty jakoby výdaje těch, kteří se tedy vyjíždějí v určitém poměru, započítává i na ty výdaje právě v Čechách. Co to rozděluje nějakou fotickou metodou. Máte pravdu, že tady je trošku problém v těch statistikách, že co se týče třeba těch přednocování, tak ruce nebo to Český statistický úřad sleduje pouze od pěti lůžek výše a poměrně jako významný segment těch nejen domácích, ale zahraničních turistů v tím statistikám vniká, protože nesleduje ty priváty a nějaké menší penziony, kde jsou často speciálně třeba v těch horských oblastech ty turisté vybudovávány. Takže pokud není žádný další dotaz na pana inženýra, tak ho teda propouštím. Samozřejmě tady můžete zůstat, jo, ale jste se omlouval, že máte nějaké další povinnosti. A já bych teď poprosil paní Anu Štrutníkovou, aby nám sdělila radostnou zvěst o novém domě Dotek v Horním Maršově. Dobrý den. Já jsem Anna Štrutníková, přijela jsem za vámi z Horního Maršova, také z Krkonoš. A chtěla bych vám říct něco o našem novém sídle, kterým se také snažíme zapojit do turismu v Krkonoších. Pro ty, kteří nevidí, co je Sever, nezisková organizace, od které pocházím, je to středisko ekologické výchovy a etiky Výchory. Původně jsme sídlili na Výchorách, teďka jsme v Horním Maršově. A už skoro 20 let se věnujeme vzdělávání pedagogů a žáků v environmentální výchově. Já si poprosím tady pustit teda fotky, já nevím, jestli to máme na slajdu, nebo jestli to bude posunovat. Tady ještě pomalinko, nebo tam moc není, protože stále moc nemáme, protože jsme otevírali opravdu až teďka na začátku září. Začala bych sem asi prozaickými věcmi, to znamená kolik co stálo. To, co vidíte, je objekt bývalé barokní fary, který byl ještě před 10 lety v absolutně nezvládním stavu. My jsme ho používali už asi tam dvě místnosti pro naše děti, když je tam vzděláváme, ale bylo to opravdu v otřesných podmínkách. Sever léta usiloval o získání této fary do svého vlastnictví, podařilo se to v roce 2003. Získali jsme to od hradecké arcidiecéze. A v roce 2000, tenkrát jsme ještě sehnali i nějaké další peníze na takové ty základní úpravy, základní stabilizace toho objektu. Dostali jsme peníze od Ministerstva kultury a od Královéhradeckého kraje. Ale to prostě vůbec nestačilo. A v roce 2004 jsme získali od operačního programu životního prostředí Evropské unie 40 milionů na opravu této fary. 40 milionů to celé stálo s tím, že Sever měl 10% účast finanční. Tady vidíte fotografie z rekonstrukce, bylo to velice zajímavé, protože ta fara tam stála prostě od 16. století s tím, že nikdy na ní nebyly peníze, což je pro nás dobrá zpráva, protože se tam zachovalo spoustu historických prvků, které by jinde byly už dávno vyměněny. Takže máme původní originální okna, dveře, podlahy, z části i krovy. Myslím si, že na našem novém sídle je asi úplně nejzajímavější právě to spojení historie. To znamená, že neustále to má vlastně jakoby barokní vizáž, i vevnitř jsou ty pokoje, místnosti stále stejně rozmístěné, jako vždy byly. Ale na druhou stranu jsme se snažili vytvořit něco nového. To znamená, že jsme se snažili získat nebo dostat z něho ekologický šetrný dům, co se nám podařilo především novými technologiemi ve vytápění. Takže až k nám přijdete, tak vás moc rádi provedeme a ukážeme vám, jaké zdroje energie máme. Je jich několik s tím, že nachází se u nás rekuperace vzduchu, to je ohřívání místností vzduchem, který přichází zvenku. Máme kotel na biomasu, na pelletky, máme na střechách fotovoltaické panely, které nám přidávají elektřinu, a solární kolektory, které ohřívají vodu.
Vevnitř, tady třeba krásná ukázka černé kuchyně, která byla zachovaná a znovu obnovená, se nachází spoustu místností, které skýtají překvapení. Máme tam samozřejmě kanceláře jako nezisková organizace, pan ředitel tam má kancelář, máme tam odbornou knihovnu, kdybyste někdy pro další návrh potřebovali nějaké zdroje. Potom máme reprezentativní prostory, které používáme pro různé konference, podobné této, pro různá setkání. Je to biskupský sál a seminární místnost. Máme také vlastní jídelnu a kuchyň, čím jsme se snažili zabezpečit dobrou stravu pro naše žáky, které tam ubytováváme a vedle ještě v budově základní školy, s tím, že naše kuchyň se snaží využívat především místní lokální potraviny, biopotraviny a fairtradeové výrobky, co to jde. Podkroví jsou pokoje pro ubytování nejenom našich hostů, to znamená učitelů nebo žáků, ale i pro volně přístupné pro turisty, kteří by k nám chtěli přijet ubytovat se a zažít nějaký vzdělávací program. Vedle pokojů ještě jeden velký apartmán, který je naší chloubou. A potom tam máme dílny, které používáme také pro vzdělávání dětí i pro vzdělávání právě turistů příchozích. A je to dílna s kalcovským stavem, kde se může dělat i spoustu dalších aktivit. A potom ta černá kuchyně, kterou jste viděli, kde si můžete uvařit podle receptů starých krkonošských a strávit tam třeba odpoledne s dětmi, když je venku zrovna už klidně. Asi na co nejvíc jsme hrdí, co se týče toho turistického ruchu, tak si naše infocentrum. Naše infocentrum není to klasické, co provozuje třeba Krnap po vodách, které třeba zajistí člověku, který tam přijde, ubytování, zjistí, kde může se ubytovat a tak dále. My tomu ani neříkáme infocentrum, je to návštěvnické, návštěvnické centrum, tak. A snažíme se soustředit především na informace, které jsou nám blízké, to znamená informace o trvale udržitelném rozvoji, informace o fauně a floře Krkonoš, informace o krajině, informace o historii Krkonoš. Na to hodně sázíme a nabízíme tam fairtradeové výrobky a výrobky, které produkuje místní akční skupina MAS Krkonoše. To jsou ty regionální, originální výrobky. A nabízíme, chtěli bychom zůstat jakoby přirozeným centrem Horního Mašova, protože místní obyvatelé nám v tom docela hodně pomáhali a my si jim za to chceme odečit a chceme zůstat právě zakotvení v tom regionu. Takže nabízíme spoustu zajímavých akcí pro místní lidi a třeba řekněme do okolí třeba 20 km. A potom se samozřejmě snažíme nabídnout i lidem, kteří přijedou do Krkonoš zvenku, z České republiky i z ciziny. A tím právě v tom informačním centru nabízíme speciální výlety, jakoby, my tomu teda říkáme programy, jsou různě odstupňované, můžete přijít do našeho infocentra, tam dostat batůžek, dostat dalekohled a pracovní listy a udělat si svůj okruh sám o sobě a můžete třeba zkoumat zvířátka v potocích a tak dále, anebo si připlatit a zaplatit si našeho lektora, který vás může províst, jak už jsem říkala, historii třeba krajiny, historii sudetské krajiny speciálně a může to být třeba jednodenní nebo dvoudenní program. Takže tímto to bude asi vše, myslím, že fotku už jedou asi znovu. Doufám, že až přijdete do Krkonoš, tak navštívíte nejenom infocentru Krnapu k Krkonošskému národnímu parku, ale i naši národní parku, myslím si, že bude na co se dívat a bude se rádi vás tam vítám. Takže děkujeme za to. Já mám zvlášť blahopřeji, protože jsem měl tu možnost jaksi pozorovat i váš sever od začátku. Bylo to tehdy za jedno z minulých vedení Krnapu, kdy vás vyhnali z Rýpa. Naprosto nesmyslná záležitost tehdy, že? Ale vy jste se nevzdali a vy jste prostě začínali vlastně z ruin jednou, že jo? A teďko zase znovu vlastně jste další. Takže jako Fele k tomu blahopřejeme a doufáme, že se tam někdy zase s váma uvidíme. Děkujeme, vy taky. Ano. Můžu tam dotaz? Já blahopřeju taky a přeju původně si. Té černé kuchyni, tam je akorát důležité, aby nebyla doopravdy originální. Černá kuchyni bývala zdrojem, nebo důvodem toho, že se lidi užívali 30 let. Takže ty tamy se špatně spálily.
Rozumím. Ano, veškeré hygienické předpisy jsou dodrženy. Ale opravdu líbilo se mně, že i ta firma, která to opravovala, k tomu přistupovala velmi citlivě. A třeba zrovna v černé kuchyni v tom komíně, co našli saze, ještě ty, které tam opravdu byly z té doby, kdy se tam opravdu jakoby běžně vařilo, tak vlastně zamíchali do omítky, kterou je teďka vymalovaná celá ta černá kuchyně, celá ta místnost. Je to pro mě prostě další takový krok k tomu, aby se vlastně ta historie zůstala přítomná co nejvíce. A může to být takovýhle milý gest. Takže to máme. To bylo zpestření a nyní může následovat teda diskuze. Nebudeme už asi dělat zvlášť diskuzi mezi panelisty, stejně už to tak všelijak tady probíhalo. A začneme rovnou i s diskuzí z pléna, ale samozřejmě panelisté můžou diskutovat i mezi sebou, to je logické. Takže pan kolega. Já mám dodatek, jako bylo by tam hezky vězním zasedání zkuže. To bylo to pro mě. Ano, takže to můžeme probrat někdy, tady máme pana předsedu, takže je to námět na jednání nejbližšího předsednictva. Třeba to píšeme si. Tak, to. Dobře. Takže další dotazy, názory, jak dále s udržitelným turismem. Takže zadu, jo, zadu, jo, já jsem tam neviděl, ano, pardon. Já jsem se krajiny České republiky. Musím říct, že to, co říkali pan ministr, bylo zcela jistě zajímavé. Pro mě tam teda rozdíla spousta věcí, které jsem slyšel mockrát, takže ta udržitelnost cestovního ruchu, že spočívá mimo jiné nebo hlavně v tom respektu k těm místním obyvatelům, je určitě dobrá věc. Otázka je, jak s tím naložit, protože pak mě velmi překvapilo vlastně to, co zaznělo v prvním diskuzním příspěvku od kolegy Bendla, kdy dával ten příklad ze Šumavy s tím, že tam vždycky pěti místním, kteří topí ještě hnědý druhý, nejezdí ti Němci, kteří mi tam přinesli ty potřebné finance. To je podle mě klasický příklad neudržitelnosti cestovního ruchu, kdy vlastně neříkáme těm místním, že se mají změnit, že mají změnit svoje chování, aby se tam dostali do středisky cestovního ruchu financí. Což je podle mě skutečně teda věc stojící za zamyšlení, protože z jedné strany to může vnímat teda jako přínos nebo potenciál cestovního ruchu, který může zlepšit poměry v té dané lokalitě, ale nedělají to náhodou místní pro to, aby tam ty Němci nejezdili, nebo jaké to mají důvody, to už byste měli zkoumat, abychom teda docílili toho, aby ten cestovní ruch byl udržitel nebo šetrný. Podobně bychom se asi měli ptát, jestli ty děti na Zakarpatské Ukrajině, které budou spokojené, když dostanou domů turistů, a jestli budou stejně spokojení jejich rodiče, když děti budou dostávat bonbon, nebo jestli tam skutečně jako ten cestovní ruch být nemá, aby mohli vůbec být udržitel. Tak to je taková krátká úvaha na té moje. Tak to jsou samozřejmě velmi důležité otázky a ty první otázce ohledně Šumavy máme tu vlastně pana kolegu přímo ze Šumavy, čili on se pokusí vám odpovědět. Já si myslím, že není hlavní důvod, proč ubývá zahraničních turistů na Šumavě, to, že tam je zletištěný ovzduší. Je to samozřejmě strašný, když ani ne tak Kašperský horák, jsou na kopci, ale když ve Stožci nebo v Lenoře, když ve Stožci zatopí hotel Pstruh, měli uhlí, tak tam vystoupíte z vlaku a jste přesně v té vejšce té střechy a máte to teda z první ruky a je to příšerný. Ale to se opakuje několik dní v roce, řekl bych, nebo desítky. No, to ne. Tam půl roku inverze není. To se neobávám. Já se tam pohybuju a jako, tam ty inverze tak častý nejsou. Ale ten problém leží jinde. Co se týče toho topení, tak je to proto, že naše energetická politika nebo nepolitika spíš našeho státu nabízí těm lidem to nejlevnější a oni potom sáhnou. To dříví na Šumavě je dneska dražší a méně dostupný než někdy jinde. Bohužel. Tam ty místní obyvatele se neustále přou s parkem
o dostupnosti, o dostatku palivového dříví, na který jako Piráti slyšeli. A takže to není v tom, že by chtěli vyhnat turisty. Ty turisté ze západu přijíždějí míň proto, že se zhoršuje kvalita služeb, protože ten boom nejlepší už je za námi, když jsme se vůbec nemuseli snažit, někteří se snaží dnes a ty zákazníky mají. Naopak mnozí zavřeli, protože už jako ty zákazníci nejezdili. Je to v úrovni služeb a je to také v dostupnosti veřejnou dopravou, protože když se podíváte na mapu, tak přes státní hranici se ze Šumavy dostanete pouze na dvou koncích, a to je na Železné Rudě a pak až na Dolní Bořišti. Mezi tím veřejná doprava přes hranice nejede. To za prvé. A za druhý, všechny dopravní proudy veřejná doprava směřuje do vnitrozemí k velkým městům. Je pravda, jezdí tam ty autobusy s lékama, s kolama v sezóně a podobně. Ale ty běžné celoroční autobusové linky jezdí pouze prostě do regionálních center nebo směrem Plzeň, Praha, Budějovice, co se týče Šumavy, ale podobně je to v celém pohraničí. Je problém se dostat přes hranice kraje, protože veřejná doprava je dotovaná z krajských zdrojů, jak víte, a autobusová převážně a z části železniční. A ty kraje se nedokážou domluvit na podílu těch prostředků, které by na dotaci ty autobusové linky přes hranice kraje měly dodat. Takže jezdí autobusy z Modravy a z Kvildy do Prahy, ale z Kvildy na Modravu těch 5 kilometrů se nedostane. Kromě léta, kdy jezdí ty tzv. Zelené autobusy na začátku sezóny a na konci sezóny o víkendech a potom červenec, srpen, denně, který propojují tu Šumavu, to, co Šumava potřebuje, propojení podél hranic, myslím, jo, tak, jak je ta Šumava protáhlá. Ale ten autobus zelený končí teda v Houští pod Boubínem, místo aby jezdil do nejbližšího dopravního uzlu, což jsou Volary. A tohle to Šumava potřebuje. Jo. Tam jsou železniční tratě kolem dokola už 120 let, ale není propojený ten systém přes ten národní park. Tam je potřeba, ať to stojí jakýkoliv peníze, aby ten autobus jezdil z nádraží na hranicích v Alžbětíně, nikoli ze Špičáku, může tam zajíždět, ale ten důležitý uzel je Alžbětín, průtah celou Šumavou, do Volár a návaznost na Lipensko. Protože právě ty zákazníci, o kterých tady potenciálně byla dneska řeč, a to jsou ti, kteří se chovají slušně a mají ohled na přírodu a nechtějí přijet vlastním autem, tak tato nemožnost přicestovat na Šumavu, třeba v zimě jako tam je ten výběr těch dopravních linek, ale musí ještě omezenější, tak prostě na to rezignují, protože se veřejnou dopravou nedostanou, jak by to rádi udělali. A jak by rádi přispěli k udržitelnosti cestovního ruchu. Takže tady si samozřejmě přizaváme děti. Já myslím, že těch pár set tisíc do toho provozu, celoročního provozu toho autobusu, i by ta linka měla být plně dotovaná, ztrátová, i by měla být zadarmo. Nebo ať si to zakalkulují hotely, pro boha, jak to je, jako to už řada destinací ve světě umí, že prostě v ceně ubytování je zakalkulováno 15 korun paušál za autobus, a ten turista, když to stojí 700 to ubytování, tak těch 15 korun to ani nepozná, ale ty hotely se složí na, jak to funguje u Stibusů, kde je výdělek dost dobrý, tak to může fungovat taky u hotelu a u těch sídel. A ty místní by to navíc odmítali. Ale co je tam problém na Šumavě je ten, že tam 300 let byla éra sklářství, po ní následovala 300 let éra dřevařství. A těch 20 let éry cestovního ruchu nestačí na tu adaptaci toho prostředí
těm potřebám, požadavkům a představám těch aktérů cestovní ruchu. A ty místní to jaksi ještě nezkousli, abych to řekl vulgárněji. No. Prostě tam jako ta spolupráce není, nebo ten turista tam není ještě vítaný přítel. Já se o to snažím, ale je to průček za průčkem pomalu. Zažil jsem mnohé jiné země nebo i jiné oblasti v Čechách. A ku podivu, tohle líp funguje ve vnitrozemí. Protože tam ty lidi většinou se nestěhovali po několik generací a ty tam prostě se cítějí jistý a tomu turistovi rádi ukážou a taky samozřejmě to jsou vesničky ve vnitrozemí, které nejsou turistama zaplavený, takže tam prostě tyhle ty vztahy fungujou a nebo tak, jak to mám propozený pěšky, prostě je to vždycky většinou ta ochota a ta prostě ten přístup je lepší v těch méně navštěvovaných oblastech, které mají jsou nějak historicky podložení. A to už jsem se rozpovídal. Já jsem vám tady chtěl takhle ukázat jenom takovou vlastně aktivitu, která je v Dánsku, které, jak jsem mluvil s tou mládeží, tak jsme také odjížděli na kole Dánsku. V Dánsku mají síť, dneska už je to více než 1000 tábořišť pro turisty a cyklisty, případně na koni a na vodě, které dá se to najít na internetu, pardon, protože to říkat nejdem, a kde najdete informace o každém tom místě. Podmínkou, aby bylo v tomto místě, je, že poskytuje ubytování do 30 dánských korun. Dánská koruna je něco přes 3 koruny. Kilo brambor tam stojí kolem, v létě kolem 17 dánských korun. Velké množství těch táborišť je zcela zdarma. Jo? A tohleto člověk si může najít, mají knížku, a opravdu na těch kolech jsme celých 14 dní vlastně jezdili, kromě jednoho dne, kde jsme hrozně zmokli a když jsme dělat do kempu, kde měli všechny sušičky, aby jsme to vyžili dál, tak se jezdili po těchto tábořištích a úplně v pohodě. Jo? Tady teďka na té Šumavě vlastně začal tyhle ty tábořiště, teda, pokud je tak, je to z iniciativy Martina Bursíka, tak zvukových asi 6. To je pro pěší turisty v té příhraniční oblasti a je to pro dneska v podstatě dost omezený počet, ale dobrovo, jakoby, ne, že se to redukuje nějak silou, ale, pardon, ale to jsou noctoviště, kde si ty lidi nesou všechno váhu celý týden sebou a takže těch je pár dneska. A to je v podstatě to, co je v tom Dánsku, až na to, že tam většinou bývají ty šeltry, kde které se člověk, když tam není těch lidí moc, tak se si lehne. Ale prostě je to nějak jako tak. No to jako, to je spíš to důvodu, že ta krena neobydlená, ne? Než jako Dánsko. No, tak já si myslím, že taky proti nám teda. Takhle, toto tábořiště je například u Kodaně, někde jako tak asi jakoby v našem krčském lese, a je tam tábořiště pro skupiny, který má v těch šeltrech kapacitu 30 míst a je to úplně v pohodě. A je to opravdu tak, jako by to bylo u nás v krčském lese. Prosím, jestli můžu, Zdeněk, zpráva KKO Jizerské hory a Transvěstí Skolibere, takže kolega Ondřej Vítka, se mě projekt paní Čímy a Krajiny. Ono to je všechno hodně koncepcí, my se tady montáme okolo koncepce a možná, že by to bylo spíš na pana kolegu z Ministerstva pro místní rozvoj, který tady není, ale ono to asi tak velká škola nebude s ohledem na to, jak ta diskuse předtím šla, jak se vyvíjela a co jsme se dozvěděli. Já jsem rád, že jsem vážil tu cestu z Prahy, nebo do Prahy ze severu, protože jsem se tady dozvěděl aspoň, že Ministerstvo životního prostředí s Ministerstvem pro místní rozvoj žije v symbióze. K nám do regionu se to zatím tahle informace nedostala až tak pregnantně. Ano, respektive nám bylo zatím dopřáno konzumovat pozitivní výsledky na této symbiózy. Takže je to pořád o těch koncepcích.
Pan kolega z ministerstva pro místní rozvoj tady krásně představil koncepci celostátní. Ono, ta logika toho jejího vzniku je jasná, je to tak, jak to říkal. Je to samozřejmě nějaký obecný dokument, který vznikl snad ze spoda, ale ono to asi nevzniklo úplně ze spoda, ono to vzniklo úplně bez prostředka. No, ještě EU do toho, to je něco, samozřejmě. Ale ono nestačí zeptat se krajů, co si představují, ale ono je potřeba, aby ty kraje to zjistili sami, aby to zjistili nějakým participativním způsobem, aby si to nevymyslel zase jenom úředník prostě opatroníž na tom kraji, aby to nevzal jako nástroj pro to, aby skutečně mohl ten kraj čerpat za jakoukoliv cenu jakékoliv evropské peníze. To je celý problém. Potom dochází k tomu, že ta koncepce je co nejširší, že ta koncepce prostě obsahuje v podstatě cokoliv, aby se tam jakýkoliv ad hoc projekt mohl potom nějakým způsobem najít, aby se mohl financovat. A to je ta potíž. Dobře, koncepce vznikla, a teď je otázka, jakým způsobem se ta koncepce bude implementovat, jak se to dostane skutečně zase o to ne patroníž, ale o ty dvě patroníž, tam, kde opravdu se pracuje s turistickým ruchem nebo s cestovým ruchem, tam, kde vznikají a kvasí ty konflikty s tou udržitelností, se životním prostředím, s ochranou přírody. Pan kolega z MMR to tam měl na slajdu, nezmínil se z časových důvodů o tom, součástí té koncepce jsou takzvané výzkumné studie. Tady jsem si poznamenal výzkumné studie, které by měly být pořizované v KKO a mají navrhovat řešení rozvoje cestovního ruchu v daném území. No to je přesně to, co potřebujeme. A teď jde o to, kdo to bude zadávat, bude to dělat MMR. Nebo to bude dělat ministerstvo životního prostředí, nebo to máme dělat my v tom regionu a pak jsme tady u toho, co se nemohli dohodnout dámy Martina Páskova s Petrovou Šťastnou, jestli ty orgány ochrany přírody v těch regionech na to mají kapacitu, jestli na to mají kompetence. Já říkám, že správy chráněných území nemají nabízet. Ty nebudou nikdy garantem destinačního managementu, garantem rozvoje cestovního ruchu, vždycky budou regulátorem. Logicky. Pochopitelně musí být kompetentní, musí vědět, o čem rozhodují, co regulují a jakým způsobem pomoci v rozvoji toho cestovního ruchu v území, tak aby to mělo ty strategické efekty, které od toho všichni chceme. Určitě ano. Jak měla Petra Šťastná ten pěkný slide, kde ukazovala tam v té elipse nahoře v tom knedlíku ty Krkonoše, jak jsou zatížené, jak to srovnávala s Prahou. Ono ten knedlík vlastně nebyl jenom Krkonoše, to byly Jizerský hory. A pokud řekneme, o čem vlastně mluvíme, tak my na správě chráněné území 400 km čtvereční zhruba, Krkonoši mají zhruba 500. V Krkonoších je několik stovek zaměstnanců. U nás těch zaměstnanců na celý zbytek kraje Libereckého a chráněnou krajinnou oblast Jizerského je 18,5, včetně administrativních pracovníků, včetně vedoucího, který dělá všechno, neumí nic, jo, a tak dále. Takže na tu vlastní chráněnou oblast připadá odborných pracovníků řádově 8, 9, já nevím, jak to vychází. S tímhletím prostě nemůžeme dělat vůbec nic, to je otázka ne ochoty nebo snahy, my se snažíme, děláme, co umíme, protože, jak jsem říkal, dostáváme se do toho konfliktu, který nevyhledáváme, který na nás padá a který vychází z té nekoncepčnosti. My jsme se snažili ze spoda ovlivnit aspoň zpracování nějaké regionální koncepce a nebudeme to samozřejmě zajišťovat, poptáváme to. Chceme to tam, kde to má jaksi být. Naštěstí krajský úřad v Libereckém kraji, řekl bych, mimořádně osvícený v této době, tak na to přistoupil, začal zpracovávat nějakou koncepci rozvoje nebo studii rozvoje cestovního ruchu v Jizerských horách. Zatím se bohužel zdá, že z toho je zase jenom jakýsi soubor, jakýsi zásobník zbožních přání rozvojových, které v tom území ty obce jednotlivé a jak si ti ostatní hráči v území si představují a kterým budou atakovat zase tu chráněnou přírodu.
Jo, je to málo, ale za současného stavu, řekněme toho řízení té problematiky z toho centra, respektive toho koncepčního postupu, nemůžeme nic jiného očekávat. Takhle to prostě je a já si myslím, že pokud se nestane něco na té centrální úrovni, tak my se s tím budeme dále potýkat. Pokud bude cestovní ruch vnímaný jako zlaté tele a samospásný pro rozvoj regionu, tak se nedostaneme nikam jinam. A pokud chráněná území budou brána jenom jako zdroj jednorázový ke spotřebování, tak prostě se jinam nedostaneme. A já velmi děkuji panu inženýru Neužilovi, protože ten jeho příspěvek, který tady byl, tak ten mi byl trošku naděje, protože problém je jediný. Vy jste pozitivní deviant, vaše cestovka je monopersonální a prostě ukazujete, že to funguje, ale je potřeba tohle to nějakým způsobem přenést dál. Já se vás zeptám, já už jsem ten dotaz byl připravený tady na paní magistru, jak se vás zeptám obou, když tady jste. Na Šumavě se totiž podařilo vytvořit nějaký základ tady s pomocí taky paní Jirky Máskový, Brubocovské, z místních obyvatel. A kromě vy máte určitě taky návštěvnický programy pro veřejnost, že jo? Já jsem teď v vašich pohořích pro jednu sporadicky a znám tam jenom Bohuše Zobánka z Vrchlavy, který trochu průvodcuje, ale taky už v mém věku, ale jak je to s dalšíma průvodcema dobrovolně, jako z řad veřejnosti nebo živnostníků, protože já si myslím, že právě pro ten udržitelný cestovní ruch v tom kontextu, co jsem tady povídal, je ten průvodce ten nejlepší prostředník mezi tím turistou a tou oblastí, protože on má všechny ty informace z obou stran a dokáže to nejlíp spojit. Ví, co chce ten turista, nebo ví, co mu může nabídnout a ví, jak se chovat v tom prostředí. Není to dělají místní lidi, ale jak se tohle to daří? Jestli takovýhle lidi máte. Tak můžu neříkat, já jsem totiž dokonce i horský průvodce, certifikát. Ne, já bych to chtěl říct takhle, jako systém v tom dneska v dnešní době moc není, protože vlastně nikdo nevyžaduje, že by třeba měla existovat nějaká asociace průvodců, nebo jak by to mělo fungovat, takže vznikají takové různý věci. Vlastně Krnak má průvodce po Krkonoších, kde udělali vlastně dekrety lidem, kteří se přihlásí na kurzy, které probíhají, nechci říct každoročně, ale jednou za čas. Pak horská služba zase pod ministerstvem místního rozvoje rozdává právě toho horského průvodce. To je zase druhá odlišná kategorie, já zase tak ničím. Potom vím, že ministerstvo školství má ještě zase jinýho průvodce horského. Takže opravdu v tom není moc žádný systém, pak na Šumově jsou ty místní průvodci. Ale chci říct, že jako i když jsem absolvovala ten kurz toho horského průvodce a ptala jsem se třeba těch lidí, co to absolvovali se mnou, jestli mají klienty, tak řekla bych, že moc zatím ne. Že jako spíš to je o tom tak, že ta cestovní kancelář, co tam třeba přijede, tak to už má někoho osvědčeného, nemusí mít vůbec žádný certifikát a ten tam pro ně průvodce. Tak aspoň takhle to funguje teda v Krkonoších. Přesidník tady k těm průvodcům, ale jak se zdá, že prostě je to takový lehce věnec. Ono to, co smyslela asi naposled, jak si zmiňovala ministerstvo školství, tak teď vznikají nově tzv. Kvalifikační standardy. To je teď takový trend, že jo, maminky na slečny na vídání a prostě různý vlastně kvalifikace, které nemají jakoby zatím svůj nějaký oficiální standard. Takže pokud chcete slečnu na vídání, abyste si byli jistí, že vám to dítě napráví nebo něco, tak vznikají prostě tady tyhle standardy, aby pomohly zaměstnanosti. A mezi nimi právě vznikl i vyvolaný, trošku bych řekla, agenturou ochrany přírody a krajiny, ten průvodce přírodou, který a stráž přírody, taky nově, které vlastně mají pomoci tady tuhle politiku trošku udržitelnosti cestovního ruchu zavíc. A já bych ještě jenom právě zareagovala tady na kolegu z Jizerských hor, znova zdůraznilo, tady vlastně nebyl žádný spor nebo názorový rozdíl, tady jde jenom spíš o to, bylo to tady několikrát řečeno, že tady je hlavní a takový systémový problém v tom, že vlastně na těch zprávách, kromě toho, že tam nejsou ty podmínky pro to, o čem tady hovoříme, aby ten profesionální přístup určitě o penězích, o času tomu věnovanému prostě agendě, a to musí jít samozřejmě systémově zhora,
o lidech, kteří by se tomu věnovali. A ten problém tkví v tom, že ty zprávy a ti lidé na těch zprávách rozhodně nemají být ti, kdo nabízejí ten turismus. Rozhodně není jejich poslání, ale mají vlastně v tom území být schopni co nejvíce, být schopni ovlivnit v podstatě, jak ten turismus tam probíhá a co se tam nabízí a jakým způsobem se povejí ti návštěvníci. A tohle vidíme, že v zahraničí na to existuje spousta jakoby, technik a nástrojů, které my tady ještě zdaleka tak neumíme používat. Takže jenom v tom je ten rozdíl, být natolik šikovný, a samozřejmě k tomu potřebuji všechny ty podmínky, co jsem říkala, aby vlastně ti ten destinační management a případně ti biznismeni, kteří tam dělají ten cestovní ruch, aby co nejvíc přijali tu naši hru, tak samozřejmě musím nastavit tak, aby pro ně byla zajímavá. To je na samotnou konferenci, to se tady samozřejmě určitě nevyřešíme, jenom se snažíme vysvětlit, v čem tkví ten problém. A ještě poslední poznámka Ondrovi Vítkovi, který už asi odešel, tak on jenom, že se dotknul v podstatě té autenticity a to absurdu, bych řekla, opravdu s tím, že vlastně ta udržitelnost, jak tady bylo řečeno mnohokrát, spočívá v tom, že vlastně nevyvolává změnu toho prostředí, aby zůstalo, nebo tím cílem je, aby zůstalo autentické to prostředí. Takže když ti místní lidi se tam samozřejmě ničí zdraví vším možným, tak je to autentické. A jako turista nemůžu chtít, aby vlastně oni měli špičkové životní prostředí, protože by to nebylo autentické. Je to ad absurdum, samozřejmě, mohli bychom tady rozbírat Latinskou Ameriku a různá města, ale spíše podle mého názoru je to o tom, aby ten turista nevyvolával poptávku po tom, aby vznikaly například nové hotely, nové budovy, speciálně jenom pro turisty a tím úplně měnili postupně třeba nějakou rybářskou vesničku nebo horskou kamennou vesničku v cosi, co už dávno není tu vesničku. V tom je hlavní vtip. Ne to, že se inspirujeme jako lidé a národy, to si nemyslím, že je asi, že to v tom problém není. No, takže když jsem tady trošku kolegu z MMR jak si čtouchala do něj a narážilo to i na to, co kolega z Jizerského říkal, že tady existuje nějaká strategie, která v celku je dobrá a ona jako si myslím, že velice pokroková těmi myšlenkami, má dobrou vizi, s kterou se ztotožňuju, za člověk zajásá, vidí pět smysluplných cílů, které taky jsou výborný. A najednou se dohledá vlastně v jakýchsi indikátorech, které jsou seskládané úplně tam na různé úrovně obecnosti a zájmu, které absolutně nekorespondují s těmi pěti cíly vize. Takže se ptáte vlastně, kdo a jak bude sledovat, zdali tahle ušlechtilá vize a strategie bude jakkoliv kýmkoliv naplňována. Není Boha, není nástroje prostě, jak to dosledovat. Takže když hovoříme třeba, dám jenom příklad o té autenticitě a o tom prostředí, nebo respektovat a nenarušovat, tak třeba může být jeden indikátor o tom, nakolik vznikají a jsou využívány právě třeba ubytování v soukromí, které opravdu fungují tak, že místní člověk ve svém domě, aniž by se narušoval vlastně stavebně to prostředí hotely kapacitními, tak nakolik se mění ten poměr třeba tady těch ubytování v soukromí a těch hotelů, které prostě jsou vysokokapacitní a 100% narušují prostředí. Samozřejmě něco jiného je to ve vesnicích a něco ve velkých městech jako Praha. Ale takových indikátorů, kolik jak narůstá procento těch agrofarem různých, kolik narůstá certifikovaných těmi ekolabely a různými regionálními prostě labely, našli byste indikátory. Ale nenajdete je v té koncepci, tam jsou pořád stejné, tam jsou pořád kolik přijede lidí a kolik utratí za den a konec. A už uložím dlouho. Dobrý den, já se jednou zeptám ještě, tady se hovořím o videí, ale já jsem šel pozorovat se, ale to byl ten biznis, tak mě zajímá, jak to děláte, aby tam přišli průvodci, kteří si tam přijdou jako normálně lidi, kteří provázejí si lidi víceméně večerno, protože dneska už není problém si udělat průvodce prostě živnosták. Já jsem trojnásobný průvodce, který nepracuje. V Československém, tady Prahou, Rečanama, neprovázím. Tady provází někdo, podívejte se UNESCO, tady na tom mostě přijde jako Rus, o Okamura si prosadil, že ten budou
pro vás budou japonský průvodci, japonský turisty. Tady prostě ty vnitřní turisty se nechytají a jsme UNESCO, tohle je perla, třeba památka. A co teď s tou vaší krásnou šumou, přírodou, přijdou tam nějaký prostě lidi, nový, je to biznis, rozjelo se to, tak já budu provázet a jim jedno, jak to tam je, co tam je, necítí k tomu nic, jak to máte tohle ošetření. Protože to, když se rozjede ten biznis trochu, tak potom to se musí jak regulovat. Tohle je to ohlasy asi, takže kdo z vás, pánové, první? Ošetřují trochu evropský pravidla. No, podívej. Ne, v tom smyslu, že je dneska ta průvodcovská živnost se neomezuje ani na cizí státy, s výjimkou území, kde to není dovoleno. A to jsou zahraničí třeba velká města, které si toto exkluzivní službu zařídili, takže ve Vídni si vykrtnete, když jste vodin, a nebo si můžete tam složit kauci a udělat si zkoušky na Vídeň a tak dále, to tež platí v Itálii, jo, ale jo, to jde, a no, tak já jsem viděl, že ty Vídni to kontrolujou docela pěkně. Ale to ano, ale u nás, nevím, jak u nás je to asi legislativně obtížné momentálně ošetřit nějaký území, uzavřít, i když pro Hradčany to platí, že jo? Že se to třeba diskutuje. Ale taky chodí na všechny. V Evropské unie to je možný vyhlásit. No. Že pro Evropské unie to dovoluje, tak jako nebo území a nastane. Ale pardon, třeba židovské muzeum zde nepustí žádného průvodce, pokud neprošel on a nemá jejich jaký kartu, že tam bude provázat, že přijde. Židovské ano, to je národ. Židovské muzeum. A to samé mělo prostě o Pražském Pradu, pokud se nepletu. Ale platí, podívejte se, jak tam vycházeli. Znači, no je tam pár, pět průvodkyň, nebo čtyři, je tam omezený průvodce a kolik tam přijde lidí. To ani není možné. Ale židovské muzeum se to prosadí. Ano, ale to je tam certifikát, to je jediný, co je. Jestli můžu ještě k tomu, ono to, ten problém, ta problematika těch průvodců, to je pomnožina toho velkého problému. Jo? To je otázka toho, kde vlastně vznikají zdroje, kam ty zdroje odcházejí. Upřímně řečeno, jestli v tomto případě je Praha nějakým způsobem kolonizována zvenčí, tak ona to přežije. Ona z toho neschudne až tak moc, ona má dostatek jiných zdrojů, než z tohoto segmentu turistického ruchu. Jestli tady se živí prostě 50 nebo 100 nebo 1000 průvodců cizích, je to parazitování, ale ta Praha z toho neschudne. Daleko horší na tom jsou ty regiony, kde skutečně ten cestovní ruch je jednou z mála příležitostí výdělku pro místní lidi. A tam je to problém. A tam to není jenom o těch průvodcích, ale tam je to o tom kolonialismu jako takovým. Tam je to o tom, že ty velké projekty cestovního ruchu, ty přicházejí zvenčí, spotřebovávají místní zdroje, zaměstnávají lidi zvenčí, zisk vytvářejí a odvádějí ho někam jinam. Jo? A to je prostě, to je problém. Ano, Praha to má to samý, ale jak říkám, ta Praha přežije. Tam má jiné možnosti. Ty hospodářsky zanedbané území, které spolíhají na ten rozvoj cestovního ruchu, tak tam to je prostě další devastace. Tam to je další likvidace sociálního prostředí. Pardon, ale já bych tomu ohledu nepřipouštěl výjimku v tomto případě pro Českou republiku. Ne, pozor, já neříkám, že to v Praze je tolerovatelný, ne. Ale není ten problém taky hrocený jako jiný. Je to opravdu systémový problém, ne, se zákonem o cestovním ruchu, o různých prováděcích předpisech. Martin, už jsem o tom bavili několikrát a snažili jsme se i třeba najít nějaké cesty. Já na to mám i diplomovou práci jedné naší posluchačky a opravdu je to žalostný stav té právní, jaksi poskytitelnosti a jiné, jako říkám, ta hvězdička je tady to židovské muzeum, které se to dokázalo prosadit a opravdu se to tady rozřeklo a můžu zahraniční průvodci ječet u těch dveří, jak chtějí, prostě máte smlouvu, buď tam prostě budou, anebo nebudou. A protože jaksi je to taková atraktivita, to židovské muzeum pražské, jaké je, no tak prostě ty návštěvníci řeknou, pane průvodci, vy tady počkáte před dveřma, že? Nebo budete než účastní. Já bych radši ještě prosím vás, abyste se k tomu měli tu věci, jako když tam přijdou učení průvodci na tu správní území a podobně, jak to zvýšíte, který budou, jak ale v zahraničních městech mají strach průvodci, prostě
na ulici cokoliv říkat a rychle to vysypou a tomu se včera mají strašně dostanou pokutu. Tak asi to nějak... Na ty hory, na tu přírodu, no. Pokud se týká přírody, tak tam ten cizí průvodce má stejnou pozici jako náš průvodce a ten má zase úplně stejnou pozici jako ten běžný člověk, který ho tam doprovází, ten frekventant. Oni tam mají prostě daný nějaké limity v tom území, pokud je dodržujou, tak z hlediska ochrany přírody a krajiny prostě není problém. Tohle to je problém ne ochrany přírody, ne udržitelnosti toho prostředí, ale udržitelnosti toho sociálního prostředí a toho, té struktury společnosti a toho vyrovnávání těch rozdílů prostě v rámci státu. Ty limity, které ten chráněná krajinná oblast má nebo národní. Prosím vás, ale v těch přírodních oblastech si myslím, že jako není potřeba to regulovat nějak direktivně nebo nějakým zákazem nebo podobně pro cizí průvodce a tak, ale tam by se měla projevit kvalita toho místního průvodce, který postupně na sebe tu klientelu nazáhne. Přesně. To je ta otázka, kterou jste vlastně začínal, já s tím souhlasím, nekomentoval jsem to tehdy, ale je to přesně tak. Je to jenom malá otázka nějaký poptávky. My bychom to velmi vítali, certifikovaný průvodce přírodou, který bude mít perfektní znalosti o přírodě a perfektní znalosti o tom místě, tak to je ideál, který bychom rádi. My jsme připraveni se na tom podílet, na té certifikaci, ale nemůžeme být ta autorita, která ho vzdělává, která ho certifikuje a jo, je to otázka, rádi se zapojíme do systému, pokud bude. Ale průvodská činnost je živnost volná. Ano, on žádný certifikát nepotřebuje. Ne, on má kvalifikaci, on má kompetenci, jo, a to musí prodat potom. Se přiznejme, to není úplně optimální, že je to živnost volná, ale... Jo. Tak ještě, prosím vás, už teda uděláme poslední rundu, protože přece jenom už je zase čas, jak si to tady máme do 7 objednáno, no zatím nás nevyhánějí, tak uvidíme, ale... Poslední prostě runda, kdo se všechno hlásil, vy jste se hlásil, pan doktor se hlásil, pan doktor, takže ještě nechtějí. Já bych jenom se ještě vrátil k té průvodcovské studii, které už zaznělo, ministerstvo pro místní rozvoj, asi by to Jirka Hovec, který byl řekl lépe a přesně, ale oni tuto problematiku řeší už delší dobu a ty polemiky, jestli to má být živnost volná nebo živnost vázaná, se vedou taky strašně dlouhou dobu. Já osobně si myslím, že by to také nemuselo být regulováno nějakým způsobem. Je to o té volné soutěži, když ten průvodce bude certifikovaný tam v té dané lokalitě a bude nabízet provozní služby, tak vždycky bude více vyhledávaným než nějaký průvodce, neřekl bych černým, protože není to legislativně upraveno, takže žádný černý průvodce tady nejsou. Ale ty jeho znalosti jsou samozřejmě menší, nižší než toho průvodce, který je tady dané lokalitě destinaci certifikován. Já vlastně ještě doplním možná v tomhle tom. Ještě je tady jedna poloha. My jsme schopni toho průvodce, který bude certifikovaný jaksi za účastí naší, tak my jsme schopni ho vybavit nějakým bonusem navíc. My jsme schopni tomuto průvodci poskytnout výlučnost, že může provádět lidi do míst, kam prostě běžní průvodci nemůžou. Jednoduchým způsobem můžeme mu zúžadovat výjimku z ochranných podmínek Národní přírodní rezervace a může provádět za přesně stanovených podmínek do divočiny někoho. To nikdo jiný prostě nemá. Jo? Tohle to jsme schopni a jsme k tomu připraveni. To je tak, jak to funguje částečně na Šumavě a to je ten princip toho, řekněme, pozitivní motivace. Ještě jsem potom jednu věc, já jsem ještě nabrajoval na to, jak to byla ta polemika, kdo vlastně se má jakby starat o ten cestovní ruch, jestli to mají být ty národní parky, chráněné krajinné oblasti. Já souhlasím s vámi, že určitě ne, že by to nemělo být národní parka ani na chráněné krajinné oblasti. Měly by to být ty destinační managementy, jimiž velmi silným hráčem by měl být právě ta chráněná krajinná oblast, ten národní park, podnikatelé, municipality a tak dále. A by měli být profesionálně vybavení partneři tomu destinačnímu managementu. Určitě, tak jako rozdíl. Ono i v rámci České republiky, co mám tu možnost jako sledovat, tak ta situace je rozdílná. Funguje to funguje lépe, myslím si, že třeba České Švýcarsko, které žije v nějaké symbioze, národní park s tím destinačním managementem,
který velmi silně pracuje právě i s tou podnikatelskou sférou, oni platí nějaké příspěvky, takže nejsou závislí na nějakých penězech zvenčí, jsou schopni sami si požádat projekty, samofinancovat se. Někde je to horší, v některých destinacích, které mají poměrně velmi silný turistický potenciál, já si myslím, že zrovna Jizerské hory mezi ně patří, tak tam ten destinační management sice je, nebo je to nějaký svazek města obcí, a nevím, paní Renata van Vliet, myslím, že je vlastně jedinou osobou, která to má na starosti v těch Jizerských horách, ale jako ta činnost, kterou, protože asi díky tomu, že kapacitně je to poddimenzované, tak ta činnost, kterou vidí, tak je minimální, nebo já osobně ji jako nezaznamenávám. A takhle jsme mohli jít například s celou Českou republikou, že někde ten distanční management prostě funguje, podaří se tam domluvit s těmi podnikateli, podaří se dostat ty peníze do toho distančního managementu a nabízet tu destinaci těm turistům, někde prostě se to nedaří a je to určitě velký problém. Já bych řekla, ten problém je u nás, je to, že to systémově, ne na těch zprávách, tam dělají opravdu, co se dá, jo, takže abych to ujasnila, no, kam to vyšlo. Prosím vás, ještě dva vzadu, jo, takže tam a pak vy, jo? Ano. Aby si dovolil jeden laický dotaz, který mě vyprodukoval skrze pán dámy z Knapu, kde se tam objevil záběr na apartmánové domy Krkonoš. Já jsem staváč a v průběhu 20-20 let jsem byl několikrát zapalován do akcí, jak Krkonoší vyhlašovali. Já jsem to velký načítel, čili co vyhlašuje na špatnou adresu. A dneska už díky tím Krkonoším jsou s tím velké zkušenosti. Už místní politici a úředníci si všimli, že to neprospívá cestovní ruku, poškozilo a poškozilo to i přírodu a krajinu. Teď to hrozí akutně Šumavě, protože i tam jsem byl dokonce zatahován. A zatímco Krkonoší byla koupěschopná poptávka česká, tak na Šumavě je koupěschopná poptávka i německá. Holandská. Holandě taky, ale tam to není tak agresivní, ale u těch Němců je agresivní. Já bych se chtěl zeptat, jestli se v souvislosti s tím Šumavou, když se mluví o tom statusu, že se bude přelehávat trošku ta zakládací listina, ten zákon o tom, jestli se myslí na to, aby se obce proti tomu ochránili, a protože oni nejsou dost poučení, jestli se jim taky vysvětlí, že když si změní územní plány, tam lze. A je to neodvratné a dneska už tam mám modelá svou vlastní zkušenost, kdy pan Bakala se tam dostal obě a oni tam jich pořádně nevyužívá, protože je tam centrum pozornosti obyvatelstva, tak se přestěhovali do Švýcarska. Takže obě s tím, co tam způsobil ty přírody, tomu už tam vypadal. Já bych chtěl vidět, tak jestli se udělá nějaká legislativní nějaký legislativní zásah, jestli už je to ovlivňováno při schvalování územních plánů. Když si na to můžu reagovat ze zkušenosti, dělal jsem strategický program města Harachov se svým týmem Liní. A tady pan kolega mi to může potvrdit, město Harachov je zrovna neskutečně dobrým příkladem o to, kdy si sama obec pro své podnikatele a pro své páce daní podřízla židly a větvičku, protože tam původně mělo vyrůst 1100 apartmánů, teď je tam postavených 600 a už vědí, že místní obyvatelé ve svých penzionech ztrácí klientelu, že to byli lidi, kteří utopili své peníze do těchto penzionů a do těch ostatních penzionů nejezdí. Takže dneska Harachov přemýšlí, jak znovu přitáhnout větší počet návštěvníků, aby zase naplnil ty podnikatele, které vod a lidi, obci, aby mladí neutíkali, aby se to uživilo. A těch dalších zbývajících 500 apartmánů nebo 650, neřeknu mi kapitální čísla, už se stavět nebudou, to už pochopili i ti developeři, že se nemůžou za ty peníze stavět a nemůžou. A proč se to takhle udělalo? No protože jedno z těch zastupitelství věřilo na chuť peněz a rychlého zbohatnutí obce, ale nedomyslelo, co jim to v rámci těch jejich aktivit, to, co tam povolil, přišlo. Takže já si myslím, že dneska třeba, ať je to se to týká Pece, Rokytnice, i Špindlerová mě na to pochopili, ale bohužel i Špindl ještě dneska dojíždí na to, co tam nastartoval před pár lety. Já myslím, že ještě navázat, ono opravdu
ta pozice třeba té zprávy v tomhle směru je hrozně těžká, protože opět, když vám předloží územní plán, a je to, týká se to vlastně nějakých objektů, které jsou uprostřed obce, zastavitelné na území a konkrétně na tom místě nemáte žádný chráněný druh, tak mi v podstatě jim nemá to do toho co kecat, co tam teda chtějí zastavit a jestli to bude mít tenhle účel nebo jiný účel. Takže i když jim samozřejmě říkáte, že to bude jako špatný pro rozvoj obcí do budoucna, tak oni než se jakoby poučí, tak na to přijdou a samozřejmě se na jednu stranu rádi skrývají jako za rozhodnutí zprávy Krna, takže my jsme vždycky ty špatný, takhle to vždycky říkají těm investorům a zase opačně se snažíme, jako, že to je třeba jejich věc, my jsme je rozhodnou oni, ale tohle obrázek, co vám ukazovala z letošního roku a je to vlastně opravdu důsledek toho, co dojíždí z minulosti, jenom ve Špindlu bylo asi před 5 lety 300 neprodaných bytů a tohle bylo dalších 100, jenom rychle to dopovím. Já jsem chtěla říct, že tenhle ten objekt vznikl vlastně jako taková údržba, byl takový, jakoby, podle nám třeba tvrdili, že to bude sportovně rekreační areál, že tam je málo sportovních areálů, aby se vlastně ty lidi z těch bytů, aby tam nějaký vyžití, měla tam vzniknout tělocvičná restaurace a podobně, a samozřejmě vznikly tam na byty, takže tím končím. Když se můžu doplnit Petru, tak já jsem toho se taky, už jsem okolo toho pár let pohybuju a je to přesně tak. Tam je problém v Krkonoších ještě v tom, že ty velký střediska nejsou v Krnap. Oni jsou ochranné pásmo Krnap. Jo? Ono to je vnitřní ochranné pásmo Krnap. To jsou enklávy uvnitř Národního parku. Takže ty nástroje tam ta zpráva má skutečně takové, jako popisovala Petra. To znamená velmi omezené. Další věc je ta, že nikde v našem právním řádu není definovaný apartmánový byt. Nic takového neexistuje. To je prostě bytová výstavba. Jo, a je to otázka územního plánu, jakým způsobem se s tím vyrovná, jak ta obec to vlastně pojme, jestli podporuje bytovou výstavbu, pokud to je developerským způsobem, tak si můžou na zádech nahmatat, že to nebude pro místní lidi startovací byty pro mladý, ale že to budou apartmánové byty, který nakonec, když tam bude těch 800 najednou na hromadě, tak v sezóně to praská ve švech, jinak jsou to města duchů, jo, pro tu komunitu místní to nepřináší vůbec nic, maximálně prostě služby, kterým musí poskytovat odpady, svítit, já nevím, poskytovat další služby, dopravu, ty lidi tam prostě najedou, dovezou si sebou menáž někde ze supermarketu, tady od Hradce Králové nebo z Prahy, ani si tam nic nekoupějí, služby tam žádný nečerpají, jenom tam oblují sjezdovky a nikomu to nic nepřináší. Jo, to je prostě zhouba a skutečně tam, kdy to zkusili, tak už to pochopili, jenomže to je těžce vykoupená zkušenost a nevratná. My jsme dávali dohromady, protože jsme cítili, že ta Krkonoše jsou první a že my jsme druhý na řadě hnedka a ta Šumava samozřejmě, že tam se to chystá taky, Jeseníky a podobně, tak jsme se pokusili dát dohromady společně s kolegy z Krkonoš a s nezávislými odborníky nějakou pracovní skupinu, která pracovala asi 2 roky. Výstupem bylo definování prostě těchto všech prostě problémů a vznikla jakási brožurka, která je takovou kuchařkou, takovým návodem, zejména pro ty samosprávy, aby si uvědomili, o čem to vlastně je, jaký jsou souvislosti, jak to končí. Tahle ta brožurka, pokud se nemýlím, Petro, tak možná na Krnapu by měla být ještě k mání. Určitě tam je, takže doporučuju to. A možná jo, na tu Šumavu minimálně dát tohleto a doporučit prostě těm místním samosprávám, aby si zjistili, o čem to je, aby se vyjeli poučit do těch Krkonoš a on, když to uvidí na vlastní oči, tak jim mnoho věcí dojde. Prosím vás, dobrá, takže to jsou apartmánové záležitosti, ale máme tady ještě 2 dotazy či náhledy. Pan kolega a paní kolegyně, jo? Bych teda chtěl uvést na pravou míru ohledně toho průvodce. To, co jsem tu slyšel. Já teda dělám průvodce 16 let, studoval jsem to, takže není pravda tedy, že by to Praha jakoby v pohodě unesla. Ta situace je opravdu zoufalá, děsivá. No, nesníží to hrubý domácí produkt já, vytvářený v Praze, jo? Situace je opravdu tak, že je to živnost volná a může to dělat kdokoliv. No? A taky to tak je. Prostě sem do Prahy přijede turista mladej, řekne si, Praha je krásná, já tady zůstanu, přečte si
nějaký text a druhý den průvodcuje. Tak to ve skutečnosti je, že normálně lidi, jak prostě jsme nejkříši, kteří na to studovali, dávali do toho své peníze, část energie, tak jsou úplně mimo hru, protože oni to dělají jakoby filozofka zadarmo. A to, co jste říkal vy, že teda jako, to možná se může týkat teda jako Čechů, jakoby teda někde v regionech, ale v Praze, to, co jste říkal vy, že tedy jako si do kvínou průvodce ten turista najde, tak to je naprosto naivní myšlenka v Praze teda. V Praze 100% to vůbec nefunguje takhle, protože jsem přijede turista na dva dny, cizinec není ani v který zemi vůbec se ocitnul, na tož, aby si vybral teda jako nějaký úplně průvodce. Takže prostě se orientuje podle toho, když někde vidí free tour, jo, a tyhle lidi, co teda jakoby jsou ty free průvodci, tyhle ty volný, tak ty cizinci, tak ty samozřejmě říkají úplně nesmysly, vymýšlejí si úplně nesmysly, ale tu jistá není schopen to posoudit. Je to, a myslím si, že to není schopen posoudit ani Čech, která jako, aby si vybral cizinkům turistům. Prostě to je to samé, jak bych slyšel doktorovi, a mohl to dělat kdokoliv prostě, no. Prostě taky je tam sám to, vždy to tak bylo, že prostě to nebyla živost volná. Čili musel ten člověk prokázat odbornou způsobilost. To samé jako u doktora, že jo? Taky chcete, aby ten doktor měl odbornou způsobilost a ne, aby to možná kdokoliv toho to napadne, co těm vzkází, které dělá doktora. Čili tohle je obrovská chyba. To se udělalo na nátlak teda nějakých logistických nátlakových skupin, že se to udělalo živností volnou, jako je třeba Okamura a další. Bohužel i na Šumavě teda, jsem četl jednou článek časopisu Šumava, že někdo se tam vyjadřoval právě ohledně těch turistů ze Šumavy, průvodců ze Šumavy, když se to zavádělo tenkrát, že někdo jako to tam jako prosazoval, aby to byla živnost volná na ministerstvu, jo. To byl já taky, nebo jiné. No, tak to vám poděkuji, to vám děkuji teda. A, takže to je absolutní katastrofa, prostě průvodce by měl být, to by měl být prostě člověk odborně způsobilej, dřív to byla vážená živnost a průvodce byl někdo, že jo. Takže to k tomu průvodcování, takže to by bylo fakt jako dobrý, kdyby se to znovu zavedlo, aby to teda byla živnost, já nevím, já vám vysvětlím ten problém s Šumavou, s těma průvodcima. My jsme tenkrát zaváděli ten program průvodců přírodou, školili jsme průvodce přírodou a to jsou většinou místní lidi, kteří prostě nebudou jezdit někam na školení do Budějovic dvakrát nebo každý druhý týden, půl roku, nebo jak bychom to měli na těch starých průvodcovských kurzech. A nebudou si to platit. Oni, jak říkáte, buď ty lidi tam budou provázet na černo, a nebo když teda, když bude podmínka toho živnostenského listu mít školení průvodce, tak tenhle hajnej, který prostě dohromady 10 dní v roce prostě po práci tam vede lidi do lesa na procházku, což je žádoucí, jo, tak ten se tohle to nikdy dělat nebude. My jsme hledali cestu, jak těm 60 nově vyškoleným průvodcům umožnit, aby, jo, protože to jsou maminky, které jsou na mateřský třeba, nebo takový lidi tam opravdu ty místní ze vsi, a dělají to dobře. A vědí něco o tom svým okolí. Prosím vás, já bych poprosil, protože čas spěchá, ještě máme paní kolegyni, která... Já rozumím, co říkáte, ale podle mě je tohle to jako špatně a nesmyslná vlaha. Podle mě ten, kdo chce skutečně opravdu to dělat a má k tomu nějaký... Jakoby, dobrá, oba dva jste nechci to není problém. Jako. Prosím vás, nechte to teda teď. Jo, prosím, a ještě jenom chci druhou věc teda k tomu, co jste teďka tady říkali ohledně toho výstavby apartmánových. Já bych teda, jestli můžu vás jako požádat, co jste třeba Skrkonoš, nebo hlavně Skrkonoš, ne? Byl by dobrý nápad, já se hodně týkal, já totiž ještě druhá věc, nebo to se pohybuju v ochraně přírody, jako by to bylo hodně, že? A na Šumavě je teďka v posledních letech, a teďka jsem tam byl před měsícem, necelým, bavím se tam s těma místníma lidma, oni mají stejně naivní představy, jako měli lidé v Krkonoších před, já nevím, 18 lety, nebo kdy to bylo před 15, když jsem se s nima bavil v Krkonoších, protože v Krkonoších se pohybuju normálně. A
když jim to říkám, když jste byli na poslední Krkonoších, jděte se tam podívat, tak ne, takže já bych doporučoval, udělejte nějakou exkluzi speciálně pro tyhle ty lidi, pro takový ty aktivní lidi, kteří nám prosazují na Šumově teďka sjezdovky, lanovky, na Smrčivo a tak dále, udělejte pro ně nějakou exkluzi, ať se tam jenom podívat třeba na Silvestra do Špindu nebo někam, ať to vidějí, co, jak se změní jejich život, až tam teda jako prosadí to, co tam teda se honem pánem snaží teďka prosadit, ty lanovky, sluchovky, pak to vidět a tak. Já musím říct, že k tomu hranovu, já nevím, jaký je to fáze, ale jestli se povolí další výstavba, další apartmánů na teda hodných výsečkách, tak pak už teda to naše budou sloužit jenom opravdu jako špatný příklad, tam se budou vozit lidi z celého světa, prosím ukazovat, takhle to dopadne špatně. Tam je to ještě jinak, tam už je to povolený. Pan doktor Čežovský, viceprezident IUCN, vám může říct mě x příkladů ze světa, který viděl, když se patil celý den třeba pralesem nebo dva dny pralesem, aby vyšli na nějakou horní plošinu. A tam stály dámy ve špičkových střevíčkách vedle hotelu na terase a koukali na nějaký zemlulé paky a říkají, proč se ty lidi tak dřevu, když tady odsaď tak krásný pohled na ten prales. Dobře, takže to je, to, co chce. To je taky náhled, prosím ještě další. Nakolik byly zvýhodněn z fondů EU, které jsou tečou přes tuhle koncepci, oproti velkému obrovskému projektu, který těm úředníkům se zpracovává daleko jednodušejíc než 10 nebo 100 drobnej. Takže jenom se ptám, já to nechci kritizovat, já se jenom ptám, jsou-li opravdu tam mechanismy a indikátory, které nějakým způsobem tu udržitelnost opravdu konkrétním způsobem jsou schopni posunout. To je docela zásadní věc. Ano, to je zásadní věc, reprezentanta tady nemáme. Já vám můžu říct, že jsme chtěli, aby tady byl, nejdříve jsme zvali pana ministra, nemohl. Zvali jsme pana náměstka, dopadlo to stejně. My jsme měli spousta toho přesvědčování, aspoň prostě na tom odboru, protože zase oni mají nějakou... Takže prostě, aby poslali aspoň jako reprezentanta, nakonec se nám to podařilo, aspoň teda na ty dvě hodiny, buďme za to teda vděční, ale na druhé straně je jasné, že prostě ta koncepce je v té obecné rovině spíš jenom to, aby jsme získali ty peníze,
z Evropské unie, hezké řeči o udržitelnosti, ale samozřejmě potom, jakým způsobem to bude rozdělováno, tam jsou ještě v tom dost velké nejasnosti, protože to se teprve těchto konec konců taky připravuje, že jo, celý ten mechanismus toho, ale máme, myslím si, odůvodněné obavy, že zase to nebude dostatečně pohlídáno, že jo, to je ten největší problém vždycky toho celého. Potom, co se s tím stane, s těmi krásnými vizemi, které máme a které prostě před světem nebo před Unií, aby jsme ty peníze dostali. Jo, ale já bych poprosil, na tom to teda skončíme zatím, s tím, že panelisté budou mít asi možnost se vyjádřit do i dnes, paní redaktorka Kartová vás osloví pravděpodobně, takže můžete vyjádřit svoje náhledy a co jste se tady dozvěděli a podobně. Všem vám děkuji, že jste vydrželi až do konce tento poněkud maraton. Doufám, že to snad není naposledy, že v budoucnu bychom se zase někdy sešli nad touto problematikou, která, jak je vidět, bude asi živá ještě dlouho. Doufejme taky, že třeba se něco v této zemi zlepší k lepšímu, zase v těch volbách a podobně, anebo v dalších zkušenostech, které se nabídou a tak dále. A jinak, jak jste slyšeli od našeho pana předsedy, 1. října zde od 16 hodin budeme mít besedu právě z politiky, kde se jich můžete zeptat, těch jednotlivých politických stran, jakým způsobem si teda představují, jak mají ty programy a jak to chtějí potom realizovat ty své představy. Takže díky. Má někdo ještě něco k tomu z panelistů třeba? Nemáte. Chci poděkovat i panelistům samozřejmě, že teda vážili svůj čas, připravili si referáty a vám všem za účast, za tu diskusi. Thank you.